Tak vítejte zpátky na sjezdu zelených. Teďka přebírám vedení diskuze já. Na začátek bych chtěla poděkovat belgickým zeleným Ekolo za dar na zajištění IT části sjezdu. A ráda bych teďka uvedla první bod tohoto bloku, který bude představení politických priorit plán obnovy Česka. Zároveň bych chtěla připomenout nějaké technické věci. Můžete se hlásit do rozpravy v průběhu úvodního slova a prosím, pokud byste měli do tohoto bodu nějaké návrhy na usnesení, tak nemusíte čekat, než dostanete slovo, ale můžete posílat návrhy na usnesení přímo mandátové komisi. Návrhové komisi. Můžeme tedy přejít k prvnímu bodu, představení politických priorit plán obnovy Česka, a já dávám slovo Michalovi a Magdě. Děkuji za slovo, příjemně slyšet. Tak já děkuji za slovo. Já bych rád představil tu první část, ve druhé mě potom doplní Magda. Jedná se o to, že myslíme, že tématem těchto voleb by mělo být a vlastně i bude nejenom to, jak se Česká republika má zbavit Andreje Babiše, ale i to, jakým způsobem bude přistupovat k obnově po koronakrizi, protože samozřejmě věříme, že v té době, když tohle to bude aktuální, tak ta urgentní zdravotní krize už bude za námi a budeme se bavit o tom, jakým způsobem českou společnost, ekonomiku a vůbec budoucnost naší země opravit, nebo lépe řečeno znovu nastartovat. A určitě mi dáte za pravdu, že z té doby, která byla před tou krizí, tak je hodně věcí, na které se těšíme a které budeme rádi, když budeme mít zpátky. Ale zároveň je hodně věcí, ke kterým by se nemělo smysl vracet. Nemělo by se smysl vracet ke věcem, které vlastně se ukázaly, že nejsou normální. A že je tady příležitost na to mnohé věci udělat jinak. A protože si myslíme, že zelení by měli v této debatě mít své slovo. Připravili jsme ve spolupráci s skupinou expertů a expertek ze strany, tak mimo ní, plán obnovy Česka, který se jmenuje Od krize k lepšímu životu. Krize, to je to, v čem jsme teď, zdravotní krize, sociální krize, ekonomická, nastupující a samozřejmě nad tím zastřešující klimatická krize a její projevy. A ten lepší život je to, o co usilujeme. Myslím, že proto jsme vlastně všichni v politice aktivní, že chceme lepší život a samozřejmě nejenom lepší život pro sebe, ale pro celou společnost, pro každého. A já vám teď představím hlavní body toho programu. Chci říct, že tohle není věc, kterou bychom v tuhle chvíli považovali za definitivní, považovali za věc, kterou tak to představíme. Je to naopak otevření debaty o tom, jak by měl tento program a tento plán vypadat a s jakým bychom měli jít potom do těch voleb. Bez ohledu na to, jaké formě budeme kandidovat v těch volbách, tak si myslíme, že je nutné přemýšlet o tom, co vlastně v těch volbách budeme chtít říct nad rámec našeho standardního programu, který je logicky nějakým způsobem široký. A tady jsou body, které jsou zaměřené na to, co je specifické pro současnost, a tedy obnova České republiky po té koronakrizi. My jsme dali dohromady 12 zelených bodů, které mají za cíl jednak pomoci nám zvládat budoucí krize, zajistit všem kvalitnější život a chytře a ekologicky nastartovat naši ekonomiku. Já vám ji nějakým způsobem prezentuji. Tak vidíte, doufám, prezentaci. Překročím ten seznam. První bod by měl být poučením z toho, co jsme měli. To znamená, aby se naše společnost stala více odolnější, abychom se připravili na další krize, vyhodnotit opatření, která byla, a abychom příště dokázali lépe reagovat. Tím souvisí podpora škol v tom, aby dokázali výuku na dálku a další moderní metody mnohem lépe aplikovat a zavádět do své činnosti. Umožnit hlasování ve volbách korespondenčně, což je věc, která by měla být možná kdykoliv, nejenom v době pandemie. A věc, která myslím, že je důležitá, není vždy potřeba vymýšlet kolo, ale měli bychom si vytvořit nějaký trvalý orgán, který by nám umožnil kopírovat to, co funguje dobře v jiných zemích. Myslím si, že se ukazuje, že je to často lepší varianta, než všechno vymýšlet znovu. Tak druhá věc, samozřejmě práce v krajině proti suchu a povodním, protože to je věc, která nejenom je potřebná z hlediska ekologického, ale zároveň to vytváří pracovní místa. My bychom rádi, kdyby se v každém kraji zřídil podnik na správu a údržbu krajiny,
Podobně jako máme na správu a údržbu silnic, což je samozřejmě důležitá věc, ale myslím si, že ta krajina je neméně důležitá a žádná taková instituce tam neexistuje. S tím souvisí další návrhy na konkrétní opatření v krajině, které vychází v tomto bodě. Další bod se týká záchrany naší půdy. Ukazuje se, že bez té půdy to určitě nepůjde. My si myslíme, že je tam kombinace více faktorů. Jedna je ta, že musíme lépe informovat a lépe mít monitorováno, vlastně, kde ta půda je nekvalitní a dobrými pobídkami, ať už zvýšením nebo snížením dotací, motivovat ty vlastníky k šetrnému hospodaření. Co může udělat stát, obce a kraje, je to, že už od nejbližší doby může umožnit jen ekologické hospodaření na půdě, které vlastní a které někomu pronajímá nebo propachtovává. Čtvrtý návrh se týká obnovy lesů, který také má velký potenciál vytvořit pracovní místa, to znamená například likvidací nepotřebných cest, které ve velké míře odvádějí vodu tam, kde ji nechceme. Zároveň bychom si chtěli připravit návrhy zákonů, které zakáží holosečnou těžbu až na výjimky a ochrání lesy před přemnoženou zvěří. A v neposlední řadě je potřeba prosazovat hospodaření s udržitelným lesnictvím, s certifikátem udržitelného lesnictví FSC. Myslíme si, že je naprosto reálné, abychom do roku 2023 měli 1 000 000 hektarů státních lesů s tímto certifikátem. Další body se týkají ekonomiky. Jednak je potřeba lépe propracovat slevy na daní a mít chytřejší daně obecně a ušetřené peníze, které máme nyní vydané na slevy na nepracující manželku, věnovat na podporu jeslí, dětských skupin, mateřských škol, protože návrat žen do práce a sladění mateřského a rodinného života je pro nás zásadní téma, které si myslím, že se tomu nevyhne nikdo. Ukazuje se, že v té krizi právě byly to často matky, jakožto ty, které nesly velkou zátěž celé situace. Zároveň si myslíme, že je dobré připravit zrychlené odpisy pro firmy, které budou investovat do inovací na snížení uhlíkové stopy a pravit daně z nemovitostí, aby lépe reflektovali cenu těch nemovitostí a zároveň přinesli nové příjmy do státních a obecních rozpočtů. A samozřejmě otázka je, jakým způsobem upravit DPH pro postižené obory, jako je gastronomie, služba a kultura, aby se mohli potom lépe rozvíjet po této situaci, která pro ně je velmi složitá. Na čem se asi určitě všichni shodneme, že lidé, kteří pečují o druhé, potřebují více peněz, to znamená lepší podmínky pro lékařské obory, zdravotníky, zdravotnice a sociální práci, ale také pro ty, kteří jsou jako samoživitelky závislé na státním penězích, například v podobě ošetřovného. Myslíme si, že nechat ošetřovné ve výši 80% pro samoživitelky by mělo být trvalým opatřením a nejenom pro pandemii. A co je důležité, také ukazuje se, že ty velké ústavy sociální péče jsou velmi problematické, nejenom z hlediska toho, jakým způsobem tam funguje ten život, ale že jsou samozřejmě riziková i pro případné další nákazy. Myslím si, že je velký úkol naší společnosti transformovat na menší komunitní a terénní služby a tomu bychom se měli také věnovat. Bydlení, dneska už tady o tom byla řeč, máme plánu přidat peníze na nájemní bydlení, abychom si mohli peníze vykupovat a obce a stát měl k dispozici byty pro nájemní bydlení a samozřejmě s tím souvisí i regulace pro nájmu krátkodobých, jako je Airbnb, což je dlouhodobý problém. Podpora ty, co přijdou o příjem, je v tom, že je potřeba upravit přídavky pro děti tak, aby na ně dosáhlo mnohem více rodin. Na to se zhodují ekonomové, že se jedná o velmi užitečné opatření. Stejně tak o zvýšení podpory nezaměstnanosti pro ty, kteří přijdou o práci právě v důsledku ekonomické krize. A dlouhodobé téma zjednodušení osobních bankrotů, insolvence a regulace exekucí. O tom se naše společnost baví velmi dlouho, ale ty posuny jsou velmi pomalé. A další, poslední část se jmenuje ekonomickým stimulacím. Myslíme si, že by bylo dobré navázat na program Zelená úsporám, vlastně třetí jeho verzí, a investovat do renovací a zateplování budov, protože každá taková investice vzbudí další investice výši 2 až 4 korun z jiných zdrojů, každá koruna, a tudíž se jedná o velký multiplikační efekt. Chtěli bychom navýšit tenhle ten program o 30% ročně, což je přesně to, co ty firmy, které se tomu věnují, vidí, že to je ta kapacita, která česká společnost dokáže do toho vložit a samozřejmě je možné do toho připravit ještě další peníze státními úvěry za tyto, na tyto renovace. Velký plán by se měl týkat solárních elektráren na školy a úřady, protože když si vezmeme, že 100 000 10 000 školních budov může mít na střeše soláry a může si vyrobit i polovinu spotřeby, to je věc, kterou třeba teď nyní zavádí Jana Drápalová v Novém Blízkovci, tak si myslíme, že je to velký potenciál. Stát, když bude každý rok renovovat 5% svých budov, tak se vlastně dostane k tomu, že by mohl ušetřit až 13 milion korun ročně na nákladech za vytápění a energie. V dopravě si myslíme, že je velký potenciál rychle obnovovat
vozový park, ať už v podobě autobusů nebo aut, které používají státní organizace, kraje, města. Pokud budeme mít jasný plán, že se budou nakupovat už elektrické a jiné alternativní pohony, tak to povede k velkému rozšíření těchto věcí a měli bychom motivovat i další služby, které nejde jednoduše změnit, například rozvážkové či sociální služby, které prostě potřebují se po těch městech pohybovat, aby přecházely na vozidla s alternativními palivy. A poslední Poslední bod se týká šetrné dopravy. Myslíme si, že po vzoru dalších zemí a měst bychom měli vytvořit příspěvek 5000 korun na nákup elektrokola a 10 000 korun na nákup nákladního kola, případně nákladního elektrokola, aby se lidé motivovali k přechodu na tyto druhy dopravy. S tím je potřeba samozřejmě pracovat se snižováním rychlostí ve všech obytných ulicích za zavedení zón 30 km v hodině a je tady, myslím, docela zajímavý nápad, aby města mohla budovat pilotní projekty car sharingu, aby si prostě lidé nemuseli kupovat auta a aby i v menších městech bylo možné si ty auta vypůjčovat. Tam, kde se to komerčně nevyplatí, si myslíme, že by bylo možné pomoci těm obcím a městům, aby s tím přišli sami. Tyhle ty nápady jsou rozpracované na webu www.lepšimuživotu.cz, kde jsou podrobnosti, pracovalo na tom hodně lidí a budeme rádi, když vlastně v průběhu nejbližším měsíce až dvou budeme přivášet další nápady, případně nějakým způsobem optimalizovat a zlepšovat to, co je v tom textu, který samozřejmě určitě bude ještě zlepšit. Takže budeme rádi, možná ne úplně teďkom, ale v průběhu následujících dnů, abychom se do toho zapojili. My jako SIES v tuhle chvíli nebudeme schvalovat ten dokument, ale budeme ho brát na vědomí s tím, že je to podklad pro programovou diskuzi směrem k těm volbám. Tak děkuju za pozornost a předám slovo Magdě. Tak já děkuju Michalovi za slovo. A já vlastně už teďka jenom chci doplnit to naše vystoupení tím, že bych přečetla ty návrhy usnesení, které už jste všichni dostali, ale aby tady ještě jednou zazněly. Je důležité, ačkoliv Michal říkal, že samozřejmě se musíme dívat i za horizont toho, té současné zdravotní krize, tak je samozřejmě důležité, abychom ji ale ještě nepřeskakovali, protože ani zdaleka není za námi. Takže ty usnesení, které bychom v tomto bodu určitě chtěli načíst ještě před těmi, o kterých mluvil Michal, se týkají té současné politické situace a i vlastně zdravotnické situace. A takže to usnesení zní, že zelení vyzývají vládu, aby současné pandemii za prvé zajistila dostatečné kapacity očkování, bezplatného testování a trasování nakažených a také cenově dostupné ochranné respirátory. Za druhé poskytla dostatečné ekonomické motivace pro nakažené osoby k zodpovědnému chování, například v podobě 100% nemocenské v případě pozitivního testu, včetně motivace zaměstnavatelů, protože nikdo nesmí za své zodpovědné chování ekonomicky strádat. Za třetí odpovídajícím způsobem kompenzovala zavřené provozy zejména živnostníkům, malým a středním podnikům a jejím zaměstnancům. Za čtvrté brala ohled na důležitost a včasnou přípravu návratu dění a studentů do škol. Do té doby maximálně podpořila rodiny v distanční výuce, zejména pak děti ze znevýhodněného prostředí. A za páté adekvátně odměnila za nasazení pracovníky a pracovnice z nejvytěženějších profesí při řešení pandemie. Tak to bylo k té části té aktivní současné situace. A pak tady máme vlastně další tři usnesení, které se týkají toho plánu obnovy, o kterém mluvil Michal, a to je zelení vyzývají vládu, aby schválila co nejdřívější termín konce využívání uhlí v energetice nejpozději v roce 2030. Zároveň vyzývají k důsledné podpoře transformace regionů, které budou koncem uhlí postiženy. Zelení vyzývají vládu, aby neprodleně ukončila přípravy projektů kanál Dunaj Odra Labe a zamezila tak dalšímu blokování rozvoje obcí a měst podél jeho zvažované trasy, stejně jako ukončila neúčelné plýtvání penězi na další studie a projekty. A konečně zelení vyzývají vládu, aby poskytla útočiště pronásledovaným občanům Běloruska, Ruska, Číny a dalších nedemokratických režimů a zemí hrubě porušujících lidská práva. Zároveň vyzývají vládu, aby znemožnila účast těchto zemí a jejich firem na strategických infrastrukturních projektech v České republice a aby prosazovala to samé na úrovni Evropské unie. Vláda České republiky nesmí připustit, aby takovéto státy mohly mít ekonomický nebo geopolitický zisk z projektů, jako je stavba nových reaktorů v Dukovanech, dostavba plynovodu Nord Stream 2 nebo budování sítí 5G. Takže prosím návrhovou komisi, aby zaznamenala tyto návrhy usnesení.
Dobře, děkuji za úvodní slovo. Těsně předtím, než otevřu rozpravu, tak bych chtěla jenom upozornit, že vysíláme živě, tak prosím v příspěvcích tomu dejte takovou formu a obsah, aby se to dalo živě vysílat. Dobře, já teďka poprosím Milana Bendla, který má na starosti losování, aby vylosoval první čtyři do rozpravy, kteří jsou přihlášeni. Ano, děkuji za slovo, už to máme připravené. Já tady tedy označím všechny čísla delegátů. Ještě tam jeden teď nerychle naskočil. Označíme delegáty, kteří se doposud přihlásili. Pardon, já jsem vám nenazdílel obrazovku, už to napravím. Tak, teď jsme označili jsme všechny čísla delegátů, zamícháme čísla a jdeme zpátky do tabulky, abychom vám ty rozlosované čísla vysypali. Jsou tam tedy jenom dvě ženy a první dvojice je Jiří Kratochvíl a připraví se Tereza Millerová. Děkuji za pozornost. Tak chvilku počkáme, než se nám přidají k panelistům. A už pan Kratochvíl tady je, tak máte slovo. No, já s tím moc neumím zacházet, takže slyšíte mě? Je mě slyšet? Ano, slyšíme vás. Zaplať pánbu. Zdravím jednání sjezdu. Úvodem teda chci sdělit delegátům, které mě ne všichni znají, že jsem 13 let teda ve straně zelených a aktivní v její dopravní sekci právě proto, že je to jediná politická strana, ze kterou se shoduje v názoru na dopravní politiku, která podle mého přesvědčení musí být současně politikou životního prostředí. Teď k věci. Ty usnesení nějak nekomentuju, protože se s nima ztotožňuju. Pokud jde o ten vlastní návrh, samozřejmě dobře, že něco takového již existuje. Vycházím z toho, že je to pouze teda dokument k další diskuzi a úpravám ve zpracování. A musím konstatovat, že mi tam velice chybí jedna věc, za kterou zelení vždycky bojovali, a to je železnice. Je tam teda sice jedna věta, ale to je přece málo. Nabízím se, že v odpovídajícím rozsahu tento bod bych byl ochoten doplnit a zařadit ho jako 13, s tím, že 13 prezentujeme jako číslo šťastné. Děkuji za pozornost. Tak děkuji za příspěvek. Teď je na řadě Tereza Millerová. Děkuji moc za slovo. Děkuji moc za slovo. Já jsem zaslala návrhové komisi pozměňovací návrh tohoto usnesení, a to bodu 4 poslední věty. Mluvím tak za jeho českou organizaci Zelených. Nám se tam ne tak úplně jako líbí formulace o těch Dukovanech, protože máme pocit, že by tam mělo být bychom tam ty Dukovany vůbec neměli zmiňovat, jako jsem měla pocit, že my jako zelení vlastně vůbec nesouhlasíme s jakoukoliv dostavbou. A já jenom bych ten konec té věty ráda upravila v tom mém návrhu na to, že aby takové státy mohly mít ekonomický nebo geopolitický zisk z velkých investičních projektů v ČR, my bychom rádi tam z toho ty Dukovany úplně prostě vyšouply, aby z toho nenabyl nikdo dojmu, že Dukovany ano, pokud u toho nebude Rusko, Čína a podobně. Tak já jsem k tomu měla jenom takovej podnět z jeho české základní organizace. Děkuji. Děkuji. Další na řadě je Tomáš Pasterný. Je mezi panelisty už? Já tady Tomáše nevidím, tak poprosím, jestli ho můžeme přidat mezi panelisty. A už ho tady vidím, tak Tomáši, máš slovo. Dobré odpoledne, jestli slyšíme. Já v podstatě navazuji na jihočeskou organizaci, protože jsem měl podobný pocit z toho navrhovaného usnesení. A mě vlastně v oblasti energetiky v těch navrhovaných usneseních obecně citelně chybí vyjádření právě nejvíce k tomu aktuálnímu tématu výstavby
nového bloku v Dukovanech. A z těch usnesení teda vyplývá, že jsme proti účasti nedemokratických režimů ve výběrovém řízení na výstavbu nikoli, ale proti samotné stavbě. Čili to jenom opakuji, to, co ty výhrady předešlé. A z toho důvodu bych navrhoval dvě usnesení, které bych tedy načetl. První, Strana zelených důrazně apeluje na vládu ČR, aby odložila rozhodnutí o výstavbě nového bloku jaderné elektrárny Dukovany, nejednala nyní pod enormním tlakem lobbystickým i časovým, nerozhodovala v rámci probíhající předvolební kampaně a přenechala takto závažné a společensky zavazující rozhodnutí na vládu budoucí. To je tedy první návrh. A druhý návrh. Strana zelených považuje plán výstavby nových bloků jaderné elektrárny Dukovany, nového bloku, pardon, z ekologického hlediska za zpátečnický, byť zavazuje budoucí generace při zahrnutí externalit nenaplní vizi čistého zdroje obnovitelné energie, z ekonomického hlediska pro veřejné zdroje za vysoce rizikový, z geopolitického a společenského hlediska za nebezpečný, protože učiní naši zemi závislou na producentech jaderného paliva, přičemž o energetické soběstačnosti tak nemůže být řeč. Strana zelených, a to je tedy výčet toho, proč proti jaderné elektrárně Dukovany, a jenom by tam měla být tak ta vize, proto v tom návrhu navazuji. Strana zelených považuje za nutný směr dalšího vývoje přechod k obnovitelným zdrojům energie, které by měly být také hlavním cílem veřejné podpory, zacílené především na podporu malých zdrojů, zajišťujících větší diverzifikaci. Právě diverzifikované obnovitelné zdroje energie, budované společně s ostatními zeměmi Evropy, jsou hlavním cílem i naplnění bezpečnosti a soběstačnosti i v naplnění. Takže toto pošlu návrhové komisi. Děkuji. Děkuji. A já než předám slovo paní Šefrnové, tak bych poprosila Milana Bendla, zda by nevylosoval další čtyři přihlášené do rozpravy. Udělá to veřejně, takže promítne svoji obrazovku s tím losováním tady v Zoomu, ale mezi tím může paní Irena, pokud tady je, ano, vidím ji, tak máte slovo. Paní Šefrnová, jste tady? Teďka. Máte vypnutý mikrofon. Tak možná máte nějaký technický problém, předpokládám. Tak v tom případě asi dám slovo další vylosované a když tak napište do chatu nebo na podporu, pokud máte nějaký technický problém. V tom případě další na řadě je Anna Kštírová. Máme ji tady v panelistech. Jo. My jsme tady měli teď si doma takovou zrušenou debatu ohledně těch respirátorů, protože tam vlastně některé možnosti tam v bodu jedna je tam, že vláda ČR je povinná teda zajistit cenově dostupné respirátory, kdy se uvažovalo o tom, že by se to udělalo vlastně tím, že se zastropuje cena, což je poškozující pro ty české výrobce respirátorů. Takže nicméně zatím se mi tady nepodařilo dát dohromady nic, žádný návrh, tak jenom, že tohle může být prostě vnímaný negativně, tohle usnesení. A další věc je, že navrhuji doplnit ještě usnesení. Zelení vyzývají vládu ČR k podání žaloby soudnímu dvoru EU na porušení unijního práva při rozhodnutí o rozšíření hnědouhelného dolu Turov, protože tuhle možnost už teď Česká republika má a s jejím využitím váha a zdá se, že moc jiných variant není. Tak děkuji. Děkuji. Další na řadě je David Palán. Akorát ho tady zatím nevidím ještě. A už ho vidím. Davide, máš slovo. Slovo má David Palán, jestli nás slyší.
Aha, tak omlouvám se, já to tady nemám v poznámkách, že to mám přečíst, v tom případě přečtu. Dobře. Děkuji všem autorům a předsednictvu za předkládaný dokument. Jeho obsahové zacílení je velmi věcné, dobře strukturované a přijde mi, že může směle plnit funkci rastru volebního programu pro volby do sněmovny. Jeho četba mě ubezpečila, že hájím tu správnou barvu. Dobře, děkujem. Omlouvám se nějak, jsem to tady neměla napsané, že to mám přečíst. Takže v tom případě další je Zuzana Pavelková. Tak, jestli můžete kývnout, že se slyšíme. Tak, ano. Slyšíme se? Dobrý, super. Tak já taky děkuju za to zpracování toho dokumentu. Určitě je zatím spousta práce. Na mě ten dokument působí, že ještě jste možná neměli úplně čas ho jako doladit do nějaký finální podoby. Občas některé věci mi připadají, že měly být možná na jiném místě, nebo že ty formulace nejsou úplně jako konzistentní, ale to jako není nějaký velký problém, není to nic, co by se nedalo dořešit. Za mě, jestli to chápu správně, tak vlastně pracujeme s tím, že máme svůj dlouhodobý program a nad rámec toho máme teda teďka tenhle dokument a cílem není jako dostat všechny věci, co máme z dlouhodobého programu do tohohle dokumentu. Vidím kývání, dobrý, tak to jsem ráda, že jsem si to vyjasnila. Za mě nicméně stejnak i v tomhle dokumentu možná dvě věci chybějí, které bych chtěla, aby se tam nějak ještě třeba objevily, pokud je to možný. Ta první věc je nějaký důraz na vlastně genderový aspekty krize. Michal už to trošku zmínil v otázce nějakého toho slaďování a v té otázce toho, že vlastně ženy jako ještě na ně víc dopadla v tom covidu ta dvojnásobná zátěž, teda té péče o rodinu a vedle toho té vlastní práce ve formě nějakého zaměstnání. Tak to je dobrý, že tam máme tohle. Podle mě, co tam chybí, je vlastně téma domácího násilí, který bylo jako v kontextu covidu poměrně významný. Viděli jsme, že počty domácího násilí, ty statistiky rostou, minimálně v té první vlně. Já nevím, jak je to třeba teďka, ale předpokládám, že se to moc nezměnilo. Myslím si, že by bylo dobré to tam doplnit. Česká republika potřebuje urychleně vlastně ratifikovat Istanbulskou úmluvu a potřebujeme jako co nejrychleji začít implementovat ty opatření na ochranu obětí domácího násilí a přeživších do praxe. Takže to je jako jedna věc, kterou vnímám, že by tam za mě měla být. A ta druhá, já vlastně vnímám, že, jako, že celá ta krize je nějak o tématu mezigenerační solidarity, jednak jakoby vlastně se staršíma lidma. K tomu já neumím úplně říct, jestli tam je jakoby všechno. Vím, že tam máme nějaké jako tu deinstitucionalizaci péče, což si myslím, že je dobrý. Nevím, jestli tam nemají být ještě nějaký další body, to možná k tomu může říct někdo povolanější, něco víc. A co tam ale za mě trošku chybí, jako je ten druhý pohled, a to je vlastně pohled na to, jak vlastně tato krize dopadala naopak na mladý lidi. Vím, že Magdalena se trochu věnovala té otázce vlastně mediků, mediček a vlastně zdanění těch jejich odměn, tak za to děkuju, ale myslím si, že by to mělo být ještě nějak jako, by bychom měli být schopní nabídnout něco i mladým lidem v otázce té krize. Vím, že třeba v Německu německý zelený se tomu věnujou a že vlastně na mladý lidi ta krize jako enormně dopadá, protože často mají různý jako prekérní joby a pracovali právě jako v odvětvích často, který jsou teďka tou krizí nejvíc postižení. Takže já bych ještě poprosila o tohle doplnění a tím končím. Dobře, děkuji. A než dám slovo Josefu Šmídovi, tak poprosím o losování dalších 4 přihlášených do rozpravy. A může Josef Šmída. Děkuji za slovo. Já mám vedle toho, že teda taky děkuji za ten dokument, přijde mi to fajn, že něco takového máme zpracovaný a nějakým způsobem se o tom teďka bavíme. Co mě trošku tam chybí, nebo respektive jsem překvapen, že to tam moc jako není, jsou nějaké elementy, které se dotýkají lidských práv, které se dotýkají trhu práce, transformace trhu práce, digitalizace a nějakých inovací. Přijde mi, že to je nějaká věc, která myslím si, že zvlášť teďka v době pandemie je velký téma.
co mi vlastně jako přijde, že tam jako taky chybí nějaká kritická demokratická perspektiva. Jo, jako, myslím si, že i ta krize odkryla nějakou jako funkci toho státu, který jako někde funguje, někde moc nefunguje. A je to nějaká příležitost vlastně se na ty věci podívat trošku jako jinak a možná jako přehodnotit některé jako fungování některých institucí nebo některých organizačních složek státu. Myslím si, že to je prostě nějaká věc, která se dotýká jako velké části lidí a vůbec vlastně i těch jakoby potom bodů toho navrženého dokumentu. Tak bych se chtěl zeptat vlastně, jako co plánujete pro to, abychom vlastně si udrželi nějakou tu linku, řekněme, té sociální spravedlnosti vedle té ekologické spravedlnosti, protože si myslím, že jedno bez druhého zkrátka jako nejde. A i z hlediska třeba to, co se tady za posledních 10 let stalo jako s institucemi, které mají za cíl jako bránit lidská práva, v jakém stavu je třeba ombudsman v tuto dobu a jakým způsobem vlastně došlo k totální jako erozi jako státu v případě prostě bránění jako sociální spravedlnosti lidských práv. Takže digitalizace, transformace trhu práce, nějaký jako inovace, možná to souvisí jako s podporou vědy a nějakých jako těchto oblastí, tak to je můj dotaz, proč to tam není, nebo jestli počítáte s tím, že to tam nějak... Dobře, děkuji. A jenom řeknu, že pokud padne nějaký dotaz na předkladatele, tak já si to tady píšu a ve chvíli, kdy budu mít třeba tři dotazy, tak bych vám udělala slova, můžete na ně odpovědět. Tak. Dalšími vylosovanými jsou pak Petr Kutílek, Pavel Bednařík, Jiří Čejka a Petr Kulíšek. Akorát bych ještě teďka zkusila dát slovo znovu paní Šefrnové, jestli už to zprovoznila. Doufám, dobrý den. Doufám si, že mě se slyšíme. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Výborně. Tak já bych vás chtěla pozdravit. Moc jsem mile překvapená, že strana Zelených takhle klape, protože já jsem ve straně Zelených teprve necelý měsíc, ovšem jsem se vrátila po 10 letech, kdy jsem složila členství v době Bursíkovi, ale chtěla jsem se obrátit na téma jaderná energetika, speciálně Dukovany. Já si myslím na rozdíl od svých předřečníků, že jaderná energetika má perspektivu a že určitě je to pro další politickou garnituru, ale po volbách, ne až někdy za x let. Prostě jaderná energetika v podstatě je budoucnost, má budoucnost velkou. Pokud chcete v programu, nebo máme v programu zrušení elektráren na fosilní paliva, tak to nenahradí zelená energie, sluneční kolektory, ani vodní elektrárna. Naše země potřebuje v našich šířkách prostě stabilní energetický zdroj, a to je jádro. Jenom já jsem pracovala v Akademii věd a právě z fyzikálního prostředí vědeckého vím, že v budoucnu, nebo vědci uvažovali, nebo uvažují, nebo uvažovali o tom, že to jaderné palivo, které je tak problematické, takže by se dalo ještě znova využít, což by potom, že by ten energetický potenciál se znova ještě vydobil. To znamená, že v podstatě by pak odpadl problém kam s jaderným odpadem. Rozumíte? A ty sluneční kolektory, který vlastně chcete dát na střechy škol, je to hezký nápad, ale škola je v červenci a srpnu zavřená, kdy nejvíc praží sluníčko. A většina roku nebo půlka roku je tady zima. Takže ty sluneční elektrárny nemají perspektivu do budoucna. Nebo ne v takový míře, jak očekáváte ve svém programu, nebo očekáváme ve svém programu. Proto bych myslela, že bychom měli hlasovat, aby v tomhletom byla strana jednotná, jak s tou jadernou energetikou si počínat v programu dál, jestli
jestli ji tam začlenit jako problematický bod a vyhýbat se jaderné energetice jako, řeknu to, jako čert kříži. Čas. Že... Ano, tak dobrý. Tak jo. Dobře. Děkuju. Teďka je na řadě Petr Kutílek. Slyšíme se? Tak, dobrý den, ahoj všem, zdravím a děkuju za jednak za přípravu tohohle nezvyklého sjezdu. Všem, kdo se na tom podíleli, jednak děkuju tomu týmu, který se podílel na přípravě toho programového dokumentu. Dostal jsem se k němu včera trošku, nebo v noci na dnes, tak snad jsem v něm nic podstatného neprošvihnul a děkuju Michale za tu prezentaci. A díky všem, že mám pocit, že ač tohle teda není formálně nazváno jako debata na aktuální politickou situaci, že tady zaznívají i další usnesení. A dovolím si taky jedno načíst, který se týká jedné dimenze, která si myslím, že v tom programovém dokumentu by mohla být a zatím ji tam nevidím moc. A týká se, řekněme, toho... Ta další dimenze té krize, která je ta krize geopolitická, kdy všichni jsme viděli, jak koronavirus jednak tady dovnitř naší společnosti a jednak navenek zatřásl trochu s tím, kam vlastně patříme. Viděli jsme tady na jaře vítání roušek na letišti a to, jak se Čína pokoušela propagandisticky vlastně zneužít tu první vlnu a nějakou pomoc, jakoby, určitým způsobem a tyhle tlaky pokračují. Já si myslím, že vlastně bylo fajn, kdyby ten dokument a vůbec zelení ještě reflektovali i tuhle dimenzi, protože si myslím, že bude potřeba tak či tak napravit to, jak naše země v posledních třeba 7 letech za prezidenta Zemana a za dalších aktérů začala trošku vrávorat v tom ukotvení na západ. Takže jednak určitě podporuju ty usnesení, které padly ohledně Dukovan, asi jako Terezy, tak vlastně to bych se shodnu s tím, co načetl Tomáš Pazderný, protože si myslím, že naprosto se máme vymezit vůči Dukovanům obecně, vedle toho té geopolitické linky, protože já jsem tam trošku aktivní, tak vždycky zmiňuji i tu dimenzi korupční a jaderně bezpečnostní, ale skutečně jako jsou tady i ta geopolitická témata. Já se dovolím teďka do chatu poslat návrh usnesení a pošlu ještě návrhové komisi, který se týká jedné aktuální věci, ke které máme přitom už dlouhodobě stanovisko, a to je vlastně to působení Číny ve střední a východní Evropě, té sítě 17+1, kterou se pokouší Čína zavázat si středovýchodské země tak, aby je vlastně vyvedla dlouhodobě pravděpodobně z toho evropského ukotvení. A to usnesení se má týkat konkrétně blížícího se summitu, který se prezident Xi Jinping pokouší svolat ve virtuální podobě a který si myslím, že bychom měli odmítnout a vzýváme tam tedy vládu, konkrétně premiéra a ministra zahraničí, aby odmítli účast českého delegáta na takovém summitu. Takže děkuju. Překládám to spolu s Ondřejem Beranem z Pardubic a ještě budu mít tak jedno usnesení možná, ale nechám ho asi do toho dalšího tématu, která se týká ministra Blatného. Kdo by se chtěl podílet případně na usnesení k ministru Blatnému a jeho možném konci ve vládě, tak prosím, ať se se mnou spojí přes chaty a jiné nástroje. Děkuju. Děkuji. Jinak jenom konstatuji, že tu procedurální poznámku od Davida Plána řešíme. Tak bych dala slovo Pavlu Bednaříkovi. Dobrý den. Slyšíme se. Teď už se možná i vidíme. Zdravím všechny delegáty a členky strany zelených v celé republice. Je to mimořádná situace. A já jsem velmi rád, že se podařilo, a děkuji za to předsednictvu a našim spolupředsedům za to, že se podařilo připravit sjezd, který je zatím velmi skvěle zmanažovaný. Takže za to velké díky. Myslím si, že to přispívá i k tomu, jakým způsobem tedy zelení působí navenek ve chvíli, kdy se prezentujeme i veřejně.
a zároveň to pomáhá k tomu, aby jsme měli jasné a srozumitelné výsledky a výstupy po skončení sjezdu a nekončilo to v nějaké agónii, kterou jsem zažil na některých předchozích sjezdech. Já mám k tomu dokumentu, který je připraven a který si zaslouží také poděkování a uznání, několik připomínek. Je skvělé, že nejsme v situaci, kdybychom se teďka v tento moment bavili o nějakých dílčích věcech nepřipravených, ale kdy skutečně diskutujeme nad již připraveným dokumentem, který ale myslím ještě by potřeboval zapracovat některé dílčí věci. Já mám jednu menší poznámku, drobnější, ta se týká dopravy a udržitelné mobility. Myslím si, že toto spojení a toto téma by tam mělo zaznívat a být akcentováno výrazně a komplexněji. Rád na tom budu spolupracovat, pokud bude zájem a potřeba ten dokument ještě upravit nějakým způsobem a přeformulovat. Ta zásadnější poznámka, kterou mám a návrh, pokud by se dokument upravoval, je, že mi tam chybí některé zásadní oblasti a kapitoly, které já osobně považuji za priority nejenom naší společnosti, ale i strany zelených. A teď je otázka, jestli to jsou skutečně priority. A tou je kultura a vzdělávání, respektive vzdělávání pomlčka školství, protože bez kulturního a vzdělaného národa a veřejnosti velmi těžko dosáhneme toho, abychom mohli prosazovat vůbec tady tyto změny, které ten dokument přednáší a které jsou docela ambiciozní. Myslím si, že tam zásadním způsobem chybí zmínka o tom, že kulturní a kreativní průmysly tvoří a měly by tvořit zásadní součást naší ekonomiky budoucnosti. Myslím si, že bychom měli zmínit to, že školství u nás, a to se ukázalo i v tom pandemickém roce, má zásadní fatální problémy a že my bychom jim měli čelit a že umíme těm problémům ve školství čelit a že máme konkrétní představy o tom, jak naše školství proměnit. To znamená, kulturní společnost a vzdělaná společnost je něco, co mi v tom dokumentu zásadně chybí. A stejně tak jako v případě udržitelné mobility, i v tomto směru se velmi rád budu podílet na tom, aby ten dokument skutečně tady tyto body a tyto oblasti zahrnoval a aby na nich zelení stavěli svoji vizi budoucnosti pro tuto společnost a pro tuto zemi a abychom i s tímto programem a s těmito prioritami uspěli. Já vám moc děkuji, zatím se loučím a jsem rád, že ten sjezd probíhá formou, jakou probíhá. Díky moc. Dobře, děkuji. Já jen teda upozorním, že máme 15 minut do konce tohoto bodu, takže asi teď to je jasné, že na všechny přihlášené se bohužel nedostane. A my teďka potom, co promluví Jiří Čejka, tak budeme následně losovat už jenom dvojice. Jo, a za pět půl vlastně budeme dávat poslední slova. A takže Jiří Čejka. Děkuji za slovo a slibuji, že budu velice, velice stručný a neuberu čas ostatním, kteří budou mít určitě kvalitnější poznámky než já. Chtěl bych jenom k tomuto materiálu říct, jsem rád, že není uzavřený a že bude možnost je korigovat, případně doplňovat. A mám k němu dvě věci. V kontextu toho, že samozřejmě reflektuje jasnou věc, jasnou záležitost, že v postcovidové době nebude nic tak, jak bylo předtím. Svět respektive struktury společnosti budou asi jiné a budou dost změněné. V dokumentu, který předkládáme, mi chybí určitá vyváženost mezi příjmy a náklady, které představuje. My tam prezentujeme hodně výdajů, ale v tom dokumentu neuvádíme od záležitosti příjmové části, případně státního rozpočtu. To si myslím, že by bylo asi potřeba uvést do rovnováhy, nebo nás naši oponenti dostřílí, jak asfaltové holuby. Druhou věc, kterou mám v rámci té restrukturalizace společenského života, myslím si, že bychom měli určitě připravit programy, které se budou týkat rekvalifikací určitých profesí, ať to budou profesi právě lidé z gastronomie a cestovního ruchu a podobně. Tak jo, díky za pozornost. Děkuji, já poprosím Milena opět o losování, tentokrát však dvojice. A mezi tím dám slovo Petrovi Kulíškovi. Tak všechny zdravím, nevím, jestli jsem slyšet. Dobrý den.
Já jsem to napsal už trochu do toho sběru těch Q&A, ale asi to bylo neučesané. V podstatě mi tam chybí v tom dokumentu aktuálním a navrhujícím ty nejbližší kroky po krizový něco jako péče a kultivace a nezapomínání na vůbec to prostředí, v kterým se celá ta společenská debata politická odehrává, a to je na demokratický mechanismy. Do toho bodu, pokud by to byl nějaký širší bod v tom plánu blízkým, by to mohly padnout věci, které jsem tam zmínil, jako ty hranice pro vstupu do různých, do sněmovny a do dalších jako volebních uskupení, ale i nějaké pěstování té demokratické kultury ve vzdělávání a v místních rozhodováních ve společnosti, to znamená nejenom politických a zastupitelských, ale i jiných. Myslím si, že jednak to poškozuje to oddělení lidí, ty mechanismy, a jednak možná bychom mohli využít toho převratného dění ve společnosti a v tom zacházení s tím demokratickým přemýšlením proto, že by jako lidi mohli víc brát za vlastní, kdyby jim byla nabízena pomocná ruka, aby se účastnili. Což si myslím, účastnit se veřejného života je jedním jako určitě z prioritních bodů strany zelených. Tak nemyslím, že jsem to řekl účesaně, nemám to nějak připravený, ale myslím si, že obnova demokratických hodnot, no, pěstování demokratických hodnot a obnova struktur pro to, aby mohly být dobře uplatněny, je určitě v pokrizové době důležitá, aby se taky jako nezapomínalo jenom na ty postupy a aby se nedělaly věci jenom efektivně, což určitě někdy může být rychlejší než dlouhodemokraticky, jak tady padlo v úvodu dnešního sjezdu. Díky. Dobře, děkuji. Dalšími vylosovanými jsou Miloš Kroulík a Alena Andrlová-Fidlerová. Já dám tady slovo Miloši Kroulíkovi. Děkuji za slovo. Já se omlouvám, já mám nestabilní připojení, tak prosím o načtení mého příspěvku. Měla by ho mít mandátová komise. Mandátová komise? Já jsem poprosil o načtení toho příspěvku a bylo mi potvrzeno, že je to možné, tak jestli o to můžu poprosit, aby náhodou nevypadlo připojení. Mám ho, tak já ho přečtu. Tak, k bodu politické priority zelených. Plán obnovy Česka navrhuje změnu bodu 2, tak aby začínal. Zelení vyzývají vládu, aby schválila co nejdřívější termín konce využívání uhlí v energetice, nejpozději v roce 2030, a zároveň rozhodla o takové útlumové křivce, která povede k bezodkladnému uzavření nejvíce znečišťujících uhelných elektráren. Jde o důležitý cíl prosazovaný ekologickými organizacemi. Návrh jsem předložil mandátové komisi. A možná spíš návrhové, pokud je to návrh usnesení, tak prosím poslat návrhové komisi. V tom případě další na řadě je Alena Andrlová-Fidlerová. Máš slovo? Dobrý den, děkuji moc za přípravu tohoto dokumentu. Já bych chtěla říct, že mi v něm samozřejmě jako všem taky lecos chybí, třeba jaksi redukce udržitelného zemědělství jenom na péči o půdu bez zmínky právě třeba o právech zvířat a velkochovech a klecových chovech, a tak je pro mě málo. Nicméně bych to chápu tak, že je to míněno jako dokument, který vypichuje nějaké priority pro současnost, a myslím si, že takový dokument by neměl být příliš dlouhý a příliš rozsáhlý, čili bych se přimlouvala za to, abychom se do něj nesnažili všichni nacpat úplně všechno, co každého z nás nejvíc spálí, ale že abychom spíš mysleli na to, aby byl přiměřeně rozsáhlý, přiměřeně srozumitelný, jinak to nikdo nebude číst a bude to vlastně nakonec k ničemu. Děkuju. Děkuji, já poprosím, jelikož mám ještě 5 minut, tak poprosím Milana, zda by vylosoval další 2 přihlášené. Zase to prosím promítnout. Ano, prosím, už jdu na to. Kterou jsem si tedy nazdílet obrazovku. Značíme si ty, kteří dosud nehovořili. Podotýkám, že příspěvky do druhého proslovu tam v souladu s jednacím řádem nezařazujeme. Zamícháme čísla. Vrátíme výsledky zpět, prosím. A máme zamícháno. První ve dvojici vylosované je Ondřej Mirovský a další je Petra Urbanová. Děkuji. Děkuji, poprosím tedy Ondřeje Mirovského i Petru přidat do panelistů a ve chvíli, kdy bude Ondřej přidán, tak má slovo.
Tak už ho tady vidím. Ondřej, máš slovo. Tak dobré odpoledne všem. Děkuji, že mi přálo štěstí být vylosován takto. Chci poděkovat za ten dokument a jenom navážu na předřečníky. My nemůžeme prostě jedním dokumentem odpovědět na všechny problémy a otázky Česka v současné době. Těch jsou desítky. A uvědomme si, že jsme zelení a i naši voliči od nás především očekávají odpovědi na environmentální témata a s tím také samozřejmě spojená témata sociální, kdy s jakýmkoliv progresem v environmentálních tématech musíme řešit i citlivost pro sociální sféru. Také tady padla diskuze o jaderné energetice. Já teda doufám, že tuto věc už máme dávno vydiskutovanou a myslím si, že máme u mě shodu, že nikdo z nás nechce prodlužovat a dostavovat Dukovany. A v tomto jsem si teda dovolil i zaslat návrhové komisi dopřesňující usnesení a myslím si, že pokud na náš sjezd kouká někdo a chce nějaké odpovědi na otázky, tak i to, zda chceme dostavbu nebo nechceme dostavbu Dukovan. Proto jsem si tedy připravil usnesení, ve kterém dávám návrh, abychom se vyjádřili v tom smyslu, že dostavba Dukovan je pro nás neakceptovatelná, protože je to významné ekonomické, environmentální a bezpečnostní riziko. A ještě jednou chci opravdu jako všechny poprosit, vnímejme tento dokument jako nějaký základ nového směřování zelených a v tomto dokumentu se nemůžeme prostě věnovat úplně všem otázkám a jak jsem již zmínil, naše voliči neočekávají, že budeme na sjezdu se vyjadřovat úplně ke všemu, tak prosím, abychom se vyjádřili k tomu hlavnímu, což je COVID a což jsou zásadní zelená témata, jako je konec jádra, konec uhlí a sociálně citlivý transfer k nové politice. Děkuji. Děkuji a poslední Petra Urbanová, potom budeme muset ukončit rozpravu. Já vás všechny zdravím, všem děkuji za práci na tom dokumentu odvedli. Myslím si, že to je pokryto velmi dobře. A je docela příhodné, že jsem poslední v rozpravě, protože můj dotaz se netýká ani tak obsahu jako ještě žádosti o zhrnutí, jaký je teda účel dokumentu, k čemu přesně bude sloužit, jestli je to nějaký bod, s kterým se vyjednává s partnery, nebo je to nějaký základ, na kterým se očekává, že se bude dál například dělat program do těch voleb. Ten volební bod je až další, následuje na to, myslím, že se to týká i tohle bodu. Na spoustu lidí a jejich obsahové připomínky nevyšlo a já si nemyslím, že ani tahle platforma k tomu má sloužit. Tak se chci zeptat, jestli byste mohli zhrnout, jestli je možné a jakou formou ten obsah toho dokumentu připomínkovat, což hodně bude odvislé od toho, k čemu má přesně teda sloužit. Jestli máte nějaký time frame, nějaký časový odhad, kdyby teda takový produkt měl být komunikován ven a tak dále. Takže nějaký ještě blížší informace, to myslím, že hodně lidí by tady zajímalo, když tady i vznášeli ty dotazy a připomínky k obsahu, jestli teda a kdo je bude zapracovávat případně. Tak jestli bychom si mohli ještě tohle vyjasnit, moc děkuju. Tak děkuji. Ještě předtím, než ukončím rozpravu, tak bych chtěla dát slovo návrhové komisi. Zda přišly nějaké návrhy, které zde nebyly načteny? Ano. Přišla řada návrhů, který zpracováváme. Já jenom upozorňuji, že část těch návrhů vlastně nejsou návrhy usnesení, ale je to zpětná vazba k tomu představenému dokumentu. My to shromažďujeme a předáme to na konci předsednictvu. Takže děkujeme. Mám teda teď přečíst ty návrhy, které přišly? Jo. Takže Tereza Müllerová navrhuje změnu usnesení politické priority zelených plán obnovy Česka v bodě 4. Je poslední věta. Vláda ČR nesmí připustit, aby takové státy mohly mít ekonomický nebo geopolitický zisk z velkých investičních projektů v ČR, kdy tam je doplněno vlastně to slovo z velkých. A Jiří Gut navrhuje doplnit na závěr i v zahraničí. Takže vláda ČR nesmí připustit, aby takové státy mohly mít ekonomický nebo geopolitický zisk z velkých investičních projektů v ČR i v zahraničí. Tak, dále Miloš Kroulík navrhuje, aby k bodu politické priority zelených byl upraven odstavec 2, tak aby jeho znění bylo. Zelení vyzývají vládu, aby schválila co nejdřívější termín konce využívání uhlí v energetice, nejpozději v roce 2030, a zároveň rozhodla o takové útlumové křivce, která povede k bezodkladnému uzavření nejvíce znečišťujících uhelných elektráren.
Michal Berg posílal vlastně, a to je návrh navrhovatele, že návrh, že sjezd bere na vědomí představený dokument od krize k lepšímu životu a výzvu k celostranické debatě o něm. Anna Kšírová navrhuje doplnit usnesení. Zelení vyzývají vládu ČR k podání žaloby soudnímu dvoru EU na porušení unijního práva při rozhodnutí o rozšíření hnědouhelného dolu Turov. Dále Jindřich Jedlička navrhuje doplnit usnesení. Zelení vyzývají vládu ČR a ministerstvo zdravotnictví ČR, aby zásadně revidovali všechny koncepce obsahující plány na rušení nemocničních lůžek akutní péče v ČR, zejména v minimopražských regionech. Dále Olga Ulrichová navrhuje do úvodu bodu 1 těch představených usnesení doplnit sousloví onemocnění COVID-19, tedy zelení vyzývají vládu, aby v současné pandemii onemocnění COVID-19 a tak dál. Tomáš Pasterný navrhuje, návrh číslo 1 na usnesení je: Strana zelených důrazně apeluje na vládu ČR, aby odložila rozhodnutí o výstavbě nového bloku jaderné elektrárny Dukovany, nejednala nyní pod enormním tlakem lobistickým i časovým, nerozhodovala v rámci již probíhající předvolební kampaně a nechala takto závažné a společensky zavazující rozhodnutí na vládu budoucí. Ten návrh číslo 2 je deklarativní a zní: Strana zelených považuje plán výstavby nových bloků JE Dukovany z ekologického hlediska za zpátečnictví, který by zavazuje budoucí generace při zahrnutí externalit, nenaplní vizi čistého zdroje obnovitelné energie, z ekonomického hlediska pro veřejné zdroje je vysoce rizikový a z geopolitického a společenského ho považuje za nebezpečný, protože učiní naši zemi závislou na producentech jaderného paliva, přičemž o energetické soběstačnosti tak nemůže být řeč. Strana zelených považuje za nutný směr dalšího vývoje přechod k obnovitelným zdrojům energie, které by měly být také hlavním cílem veřejné podpory zacílené především na podporu malých zdrojů, zajišťujícím větší diverzifikaci. Právě diverzifikované obnovitelné zdroje energie a související sítě budované společně s ostatními zeměmi Evropy vedou k bezpečné a soběstačné energetice. Petr Kutílek poslal návrh usnesení. Zelení připomínají svoji dřívější výzvu vládě České republiky, aby odstoupila od vlivové sítě 17+1, kterou se Čínská lidová republika pokouší zpochybňovat zapojení zemí střední a východní Evropy do Evropské unie. Vzhledem k aktuálně zvažovanému virtuálnímu summitu této iniciativy vyzývá předsedu vlády Andreje Babiše a ministra zahraničních věcí Tomáše Petříčka, aby účast zástupce České republiky na tomto summitu odmítli. Ondřej Mirovský poslal pozměňující návrh, teda poslal návrh na usnesení, které zní: Zelení vyzývají vládu ČR, aby ukončila přípravu projektu dostavby jaderné elektrárny Dukovany, který je ekonomickým, environmentálním a bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. A Matěj Michal Žaloudek poslal úpravu usnesení a navrhuje doplnit do bodu 1 následující odrážku: Naplánovala ekologicko-sociální obnovu ekonomiky České republiky, která bude klást důraz na sociální spravedlnost bez investic do neudržitelných fosilních technologií. Tak, já se domnívám, že to je vše. Pokud nám ještě něco dorazilo mailem, tak to zapracujeme. A zbytek, teda ty zbylé návrhy, jsou opravdu zpětná vazba k tomu dokumentu, který tady byl představen. Tak, děkujeme. Dobře, děkuji. Tak já jenom připomenu, že opravdu pokud máte návrh na usnesení, tak posílejte to na mail navrhová@zeleni.cz. Objevilo se nám něco i v tom QAA a tam samozřejmě to z toho se taky překlápí, ale ideálně naposílat prosím na ten mail. Je to pro všechny poté jednodušší. Tak tímto uzavírám rozpravu a dala bych slovo tedy předkladatelům. Tak já děkuju za všechny připomínky. Určitě, co se týče toho plánu obnovy, tak si to zaregistrujeme, zaznamenáme. Co se týče těch usnesení, tak my se na to podíváme s Magdou, případně předsednictvem a před tím hlasovacím bodu řekneme, které bychom si osvojili nebo které doporučujeme hlasovat, pokud jsou nově. Velmi stručně k tomu plánu a k těm otázkám, které tady byly. Obecně, jak jsem říkal na začátku, jedná se o návrh, kterým vstupujeme do debaty a který bychom chtěli v nejbližších dvou měsících vlastně dopracovat do nějaké finální podoby.
Mělo by to být součástí našeho volebního programu, protože si myslíme, že ve volebním programu má být nejenom to, co prosazujeme dlouhodobě, ale i to, co vlastně reaguje na nějakou akutní a urgentní potřebu České republiky. A z toho vychází i to, jakým způsobem jsme koncipovali, co tam má být a co tam nemá být. Měly by tam být věci, které by se daly vlastně zavádět hned v tom volebním období, které nastane po těch volbách. To znamená, že když se nás někdo řekne, co uděláte po volbách, my řekneme, chceme udělat tady tohle, máme tady konkrétní plány. To znamená, nejsou tam věci, které jsou v dlouhodobém výhledu, které máme případně v jiných programových dokumentech. Nemá smysl je tady opakovat. Jsou tady věci, které naopak se nám daří mnohem víc konkretizovat, typu prostě chceme 10 miliard ročně na výkup bytů. Je to věc, která prostě se dá konkretizovat, můžeme přímo říkat, co to znamená, co to způsobí při naplňování těch cílů. Takže to zároveň reaguji na ty věci, kdy tady několikrát padlo, co všechno tam chybí. Je jasné, že tam mnoho věcí chybí. Snažili jsme se také vyhnout obecným deklaracím, že to je pro nás důležité, nebo to je pro nás důležité, na to je potřeba brát ohled. To všichni víme. A my jsme samozřejmě, jestli jsme zelení něčem dobrý, tak jsme schopni vytvořit naprosto velmi dobře propracovaný a zároveň strašně dlouhý dokument. A už tenhle ten dokument je strašně dlouhý a budeme potřeba ještě dále sekat a omezovat, ale hledat lepší formulace, pokud to budeme chtít lidem nabídnout. Takže mějte tohle prosím na paměti. Dáme konkrétní opatření, pokud možno co nejvíc konkrétní, které je možné, kdybychom zítra se Magda stala ministryní životního prostředí, tak ho může navrhnout, nebo ho můžeme navrhnout poslanecké sněmovně. Nebo kdyby se nás někdo zeptal, jak byste řešili problém, který v koronakrizi vyvstal, tak jak byste ho konkrétně řešili, máme tady tuhle tu věc. Beru všechny ty konkrétní připomínky, genderový aspekt, mládež, demokratizace institucí, daňové příjmy, to jenom bych reagoval na Jirku Čejku, v tom širším dokumentu jsou i konkrétní body, které se týkají zvýšení daňových příjmů státu, když se týká ekologických daní, úpravy daně z nemovitosti nebo zrušení některých daňových slev, takže i mysleli jsme i na tu příjmovou stránku, takže určitě tam něco takového je. Ale ještě jednou opakuji, nedá se tam dostat všechno a chtěli bychom, aby tam prostě byly pro ty důležité věci, prostě nelze mít hodně priorit. Priorit prostě z principu můžete mít jenom několik a prostě my se samozřejmě můžeme bavit o tom, které tam patří a které tam nepatří, ale zároveň si myslíme, že by tam měla být nějaká inovativní podoba, to znamená něco, co třeba ještě jsme nikde neřekli, protože to může být pro veřejnost, pro voliče zajímavé. A co se týče toho procesu, tak my to během nejbližšího týdne rozešleme do strany, přesně jakým způsobem se bude možné do toho zapojit, ale věřím, že všichni budou mít tu možnost, jak prostě říct na to svůj názor, tak samozřejmě přispět k tomu konkrétnímu obsahu. Tak dobře, děkuji za závěrečné slovo. V tu chvíli se tady můžeme přesunout k dalšímu bodu, a to je bod volby do směrnu 2021. Na začátek opět dala úvodní slovo Magdě a Michalovi. Tak, děkujeme za slovo. Já v tomto případě začnu. A ještě jednou bych si dovolila sdílet tu jednu část té prezentace, kterou jsme už viděli v tom bloku dopoledne, protože se týká vlastně nějakého shrnutí, které bych tady velmi krátce chtěla udělat pro všechny, kdo vlastně v tom procesu přece jenom jsou noví, ale bude to velmi, velmi střízlivé a krátké. My jsme se v té přípravě pro volby 2021 jako předsednictvo rozhodli v maximální míře opřít o průzkumy. Takže mnozí z vás už jste to slyšeli mockrát, vám se omlouvám. Pro ty z vás, kdo jste přece jenom s tou informací ještě nesetkali, tak jsme si jednak dělali vnitrostranickou anketu v průběhu října 2020, které se zúčastnilo 374 členů strany Zelených. A zároveň jsme v průběhu října a listopadu si udělali průzkum volebních preferencí potenciálních voličů. Těch bylo 1249 a vzešly vlastně z lidí, kteří nějakým způsobem aktivně interagovali s námi z hlediska našich peticí a newsletterů. V obou případech by předsednictvo chtělo poděkovat Michalovi Veselskému za jeho pomoc a vypracování těch výsledků. Abych to shrnula, tak vlastně ty výsledky se velmi doplňovaly, překrývaly v tom smyslu, že jak členové strany, tak potenciální voliči preferovali, aby zelení do dalších voleb v roce 2021 šli pokud možno ve spolupráci s jinými subjekty, s tím, že
to pořadí, vlastně, které pak vyplynulo z těch preferencí. Bylo to pořadí Piráti, případně koalice Piráti a STAN, na druhém místě STAN, na třetím místě Lidé pro a na čtvrtém místě ČSSD. Byly tam v podobných bodových variacích i TOP 09 a KDU-ČSL, ale s těmi jsme se vzhledem k té jejich předvolební koalici z ODS samozřejmě rozhodli nevyjednávat, protože ODS v našem hodnocení byla úplně na spodu, přijatelnost byla 3%. A tady z toho důvodu my jsme nakonec zvolili tu vyjednávací strategii tak, abychom byli čitelní z hlediska toho, kde vidíme ty naše preference. Proto jsme vlastně i původně zahájili spolupráci, respektive debaty, ne spolupráce, ale debaty s Piráty a STANem vlastně v rámci těch úplně prvotních předvolebních vyjednávání už proběhly první rozhovory se STANem v květnu 2020, s Piráty potom v listopadu, na začátku listopadu 2020, takže ta vyjednávání opravdu běžela několik měsíců a víte z našeho vyjádření tiskové zprávy, že tato varianta definitivně padla předevčírem tím, kdy Piráti a STAN odmítli tu naši spolupráci a účast na volitelných nebo hraničně volitelných dvou místech. Proto vlastně pro nás teď se stává tou prioritou ty druhé dvě možnosti, a to je teda vyjednávání s Lidé pro a s ČSSD. A tímto bych předala slovo Michalovi, aby vás provedl s těma konkrétníma bodama, které nás teďka čekají do budoucna, protože to je důležitá součást těch vyjednávání. Tak děkuju, Magdi. Já jsem chtěl představit to, jakým způsobem přistupujeme k těm jednáním ze sociální demokracií, protože rozumíme tomu, že je to komplikovaná problematika z mnoha úrovní. My jsme, když jsme se poprvé potkali, tak jsme si vlastně minimálně v základní podobě zjišťovali, jestli tedy zájem o spolupráci je, jak moc je intenzivní a vlastně jak by to mohlo vypadat. To byly takové spíš oťukávací schůzky nebo možná i telefonáty, ne všechno bylo osobně. Následně jsme se snažili identifikovat a, jak říkal pan bývalý prezident, vytknout před závorku těch jednání ta nejklíčovější témata, která, pokud by se nám nepodařilo najít uspokojivé řešení a nějaký přístup k ním, tak si vlastně nedokážeme představit, abychom se mohli bavit o těch dalších věcech, které jsou součástí každého vyjednávání, jako jsou programové priority, nevím, rozdělení mandátu, peníze, komunikace v kampani a podobně. A my jsme dali dohromady seznam těch bodů, vlastně už dneska o tom tady bylo dál řeč, jeden z nich byl samozřejmě termín konce uhlí, jakožto jedna z klíčových priorit zelených. A jak jste mohli slyšet pana Hamáčka, tak tady v tomhle tom na to sociální demokracie reflektuje, což oceňujeme. A uvidíme, jestli se samozřejmě podobně bude dařit hledat styčné body i v těch dalších tématech. Asi byste je sami dokázali vyjmenovat, nebo respektive, i když jsme se ptali v té naší anketě, tak jste nám o nich přesně psali, týkající se kanálu Dunaj od Ralabe, týkající se zemědělství, týkající se energetiky nebo aktuálního tématu stavebního zákona. My jsme se tam snažili identifikovat ta témata, která jsou mají dlouhodobou zásadní důležitost pro Českou republiku a zároveň jsou ta témata, která se teď řeší. To znamená, v tuhle chvíli je možné s nimi něco dělat. Jo. Je jasné, že některé témata jsou taky důležité, taky důležitá, ale není jsou v tuhle chvíli na agendě vlády, to znamená, nejsou spatří spíš do té programové části, programové debaty, kde budeme hledat nějaké styčné body a kompromisy, než do toho, že by bylo potřeba to řešit teď. Takže tohle bylo jako kdyby ten hlavní z těch bodů, který jsme řešili ohledně toho jednání. A jakmile jsme se prostě přes tohle to dostali, vypsali jsme, poslali jsme to i sociální demokracii v nějaké konkretizované podobě, aby prostě měli ty informace a mohli se o tom na jejich straně bavit, tak se
Potom dostáváme k těm dalším věcem, kdy si, když jsme si řekli, že pro taková ta jednání toho nejzásadnějšího kalibru, to znamená programu, tak vytvoříme programovou skupinu, která se tomu bude věnovat, která bude mít jako samostatný mandát na tom pracovat a přijít s nějakými řešeními. A druhá důležitá věc, a to je samozřejmě forma té spolupráce, forma komunikace, informace o tom, jakým způsobem bychom mohli si jednotlivé ty zastoupené subjekty navrhovat personální, případně jiné problematické body a zároveň taky případné rozdělování těch volitelných míst na těch kandidátkách, tak něco z toho jsme už jako naťukli, kdy sbíráme prostřednictvím Jirky Kulicha i informace od vás z krajů, abychom viděli, kde potenciálně můžou být problémy, ať už se týkají třeba špatných zkušeností s nějakými konkrétními představiteli, anebo nějaké konkrétní tematické problémy, kde máme nějaké rozpory. Ale zároveň jsme chtěli, aby ty debaty některé, které jde, tak bychom ještě odložili třeba o týden nebo o dva a nechali je na osobní jednání, protože si myslíme, že to osobní jednání je v tomhle tom jako velmi těžko nahraditelné a řešit je takhle online, je to problematičtější. Takže tohle jsou jako kdyby naše v tuhle chvíli situace a my prostě samozřejmě v tuhle chvíli se budeme dál bavit ze sociální demokracií o těch dalších věcech. Na čem jsme se zhodli na poslední jednání, že bychom si měli stanovit nějaký harmonogram toho, kdyby se ty věci měly řešit, do kdy bychom měli dojít k nějakému rozhodnutí, k nějakým konkrétním bodům a potom vlastně budeme vědět, jak je potřeba, jaké jsou konkrétní body v tuhle chvíli na stole, které je potřeba řešit. A samozřejmě se může stát, že se prostě nesejdeme v těch konkrétních bodech, nesejdeme se prostě jak v tom procesním, v té procesní části, tak v té obsahové části, ale myslím si, a to je věc, kterou jsem říkal na předsednictvu několikrát, že všechny ty varianty, stejně jako to byla varianta s Piráty a se Stanem, a jako je to případně i varianta z D Pro, tak jediný způsob, jak zjistit, jestli je ta varianta reálná, je, že si to odpracujeme. Že prostě budeme věnovat tomu tu pozornost, budeme věnovat tomu tu obsahovou část a budeme prostě to brát opravdu jako úkol. A myslím si, že s Magdou jsme si už na začátku našeho mandátu řekli, že chceme udělat všechno pro to, abychom dostali zelené do sněmovny a bez toho, abychom si ty konkrétní varianty odpracovali, se to stát nemůže. Děkuji. Dobře, tak děkuji za úvodní slovo. Ještě než otevřu rozpravu, tak opět upozorním, že jsme live na YouTube, tak prosím tomu přizpůsobme debatu jak formou, tak obsahem. A budeme opět losovat. Já tedy otvírám rozpravu a poprosím Milana o vylosování prvních 4 přihlášených. Během úvodního slova předkladatele už se nám přihlásili někteří zájemci o rozpravu, takže můžeme zahájit jejich losování. Já nazdílím obrazovku, ať to všichni vidíme. Doufám, že už vidíme všichni tabulku našich delegátů, kteří se nám přihlásili. Označíme si tedy všechna čísla delegátů, včetně údajů o tom, kdo je muž, žena. Čísla zamícháme, vrátíme se zpět do tabulky a zamíchaná čísla nám začínají první dvojicí, a to je Soňa Mikešová a připraví se Matěj Michal Kžaloudek. Děkuji. Tak děkuji za vylosování. Soňa by měla být už v panelistech, tak prosím, Soňo, máš slovo. Dobrý den, dobré odpoledne, slyšíte mě? Já doufám, že ano. Je to pro mě velká čest tady mluvit jako první v této nejostřeji sledované části debaty nebo sjezdu strany zelených. Pro mě jsou to vlastně první volby do poslanecké sněmovny, které sleduju takhle skutečně zblízka, a to, jak se ta politická realita mění, mi přijde skoro strhující. Člověk vlastně začal s nějakými představami o tom, jak do voleb půjde, a postupem času se ta situace změnila a možná ne úplně tak, jak by se mu to líbilo. Ale přijde mi, že v tom je kouzlo politiky a síla političek a politiků, že na to dokážou reagovat a pracovat s tím a tu politickou realitu s tím postupně utvářet. A my jsme teď v situaci, kdy zase vidíme přijíždět vlak volby a naposledy jsme s tím vlakem dojeli do sněmovny v roce 2006. Ten vlak se blíží a nezastaví. On jen zpomalí a ČSSD nám teď podává ruku, abychom do něj mohli naskočit.
Možná, že někteří z nás doufali, že nám tu ruku podá někdo jiný a možná si někteří říkají, že pojede další vlak. Tak ano, další vlak pojede, ale to už bude pozdě. My tu politickou realitu a nejen to, ale hlavně zákony a to, co se z našich daní platí, musíme začít měnit teď, nejen proto, že klimatická změna už se dávno rozběhla, ale hlavně proto, že to, jak na tu klimatickou změnu bude Česko a EU reagovat, to se určuje právě teď. A nejpřímější cesta do poslanecké sněmovny a k tomu, jak mít vliv na vývoj v Česku, vede přes spolupráci s ČSSD. Takže já plně podporuji spolupředsednickou dvojici v tom, aby si i tuhle část vyjednávání dovoleb poctivě odpracovali a doufám, že se to podaří. Děkuji za slovo. Tak, děkuji. Poprosím Milana Bendla, zda by vylosoval další čtyři, kteří budou po Mati Žaludkovi. A mezi tím mu dávám slovo. Tak, děkuji za slovo. To losování je zrádný, protože člověk samozřejmě vůbec... Můžu už mluvit, nebo bude teďko ještě někdo míchat? Pardon. Můžeš mluvit, dobře, tam Milan mícha. Jo, děkuji za slovo, to losování je zrádný, protože samozřejmě člověk neví, kolikátej bude. Zároveň se krásně ukazuje, že když nemáme vlastně tu genderovou kvótu na tu diskuzi, tak se hlásí jenom muži, takže jsem rád, že se to už během těch několika málo minut změnilo. Jsem rád, že tohleto pravidlo uplatňujeme. No, Soňa řekla spoustu věcí, které jsem chtěl říct taky. Doufám, že se ještě přihlásí Petr Píša, který mluvil na naší krajské konferenci asi nejlíp tady o tom tématu. A myslím si, že je to opravdu taková srážka s realpolitikou, aby si člověk vlastně uvědomil, znovu si pokládal otázku, kde jsou limity toho, s kým chce spolupracovat a s kým nechce spolupracovat, a co z toho vlastně má vzniknout a co z toho má být. A já si vlastně tady u téhletý debaty, kterou už vedeme nějakou dobu, nebo přinejmenším několik týdnů, tak si vlastně neustále opakuju, že smyslem politické strany je měnit poměry v té zemi. Nebo účastnit se na vládě, účastnit se na tom, abychom věci, které kritizujeme, opravdu i mohli prosazovat. A prostě se děsím toho, že uvažujeme někdo nahlas i o tom, že prostě kandidovat ani nebudeme. Podle mě tohle to není varianta. Myslím, že to není jako důstojný postup. A měli bychom si říct teda, kolik máme vůbec možností a co budeme dělat v případě, že nějakou možnost, která je teďka zrovna teda na snadě, budeme odmítat, protože nechci tvrdit, že ta samostatná kandidátka by musela být jako automaticky neúspěch. Myslím, že i kdybychom se vydali tuhletou cestou, tak uděláme všechno pro to, abychom uspěli. Myslím si, že se o to máme pokoušet i následující léta. Myslím, že do budoucna bude zelená politika mít každopádně budoucnost, protože ono to jinak bohužel ani nepůjde s tuhletou zemí a s tuhle planetou. Ale mě teda ty počty a ta realpolitika současnosti říká, že jestli se chceme podílet na tom, jak to v této zemi vypadá, tak nemáme úplně jinou možnost, než využít tý nabízený spolupráce se sociální demokracií. Já si umím představit, že spoustu lidí má mnohem větší problémy se sociální demokracií než já. Moje komunální zkušenosti jsou relativně obstojné, když to takhle řeknu. Myslím, že všichni vidíme teďkon to, že sociální demokracie je podruhé ve vládě a nekoukáme se na to úplně pozitivně, protože Babiš je pro nás symbolem úplný oligarchizace politiky a vlastně vyprázdnění politiky. Něco, co je pro zelený vlastně úplně mimo, protože my máme nějaké hodnoty, které v politice považujeme za zásadní a Babiš je nemá, nebo nemá žádný. Ale já se přiznám, že já úplně stejný problém vidím budoucí potenciální vládu ODS, protože ta sice hodnoty má, ale má je zcela opačný než já. A když se zamyslím nad těma ostatníma spojeníma, které se nabízejí, tak
Já se prostě bojím, aby se zelení, pokud se vůbec dostanou teda k podílu na moci, tak aby se nedostali k podílu na moci právě se stranou, která prosazuje přesný opak než my. A to se silou, se kterou my už jako nebudeme umět s jedním poslancem nebo poslankyní nebo se dvěma poslankyněmi hnout. A mě to spojení se sociální demokracií dává smysl právě proto, že si myslím, že to je uskupení, který má jít do opozice a který má dělat opozici budoucí znovu a sociální pravicový vládě, jako tady byla mezi lety 2010 až 2013. Protože jsem přesvědčený, že taková vláda tady bude a možná i stát. Tak to je moje motivace, proč bych prosil předsednictvo, aby tuhle variantu dojednalo co nejdůstojněji a děkuji za slovo. Díky, teď je na řadě Tereza Millerová a připraví se Martin Bažant. Tak neslyšíme, když je potřeba zapnout si mikrofon, Martine. Ty jsi řekla Tereza Millerová. Pardon, ne, Terka Millerová, omlouvám se, já se přehlídla. Terku Millerovou není slyšet, když povídá. A ona to nějak nevnímá asi. Terko? Nebo neslyšíte ji taky, že ne? Cože? Terezo, my tě neslyšíme. Ano, já vás neslyším asi. Teď tě slyšíme. Jo, ty jsi měla totiž vypnuté audio, víš? Proto si asi ani neslyšela ty nás. Pardon, už vás slyším a vy mě slyšíte? Ano, teď už ano, tak můžeš. Celý znova, tak pardon. Tak já se omlouvám, jenom, že tam mám špatné jméno a číslo, jo, u svého videa, to nevadí. Že bych chtěla mluvit za naši krajskou organizaci, která předsednictvu i ostatním do strany poslala výzvu, kterou jsme schválili na krajské konferenci v Jihočeském kraji teďka v týdnu. A ta naše výzva byla směřovaná zejména k tomu, že my jsme přesvědčeni o tom, že by ta oficiální vyjednávání z ČSSD, ze kterých by už ty výstupy měly jít i do strany, měly začít co nejdříve. My jsme prostě přesvědčeni o tom, že není čas nadále jako obcházet kolem a už bychom se k tomu měli otevřeně postavit, pokud ostatní varianty vyjednávání s jinými subjekty vlastně padly, což si myslíme, že padly. Jo? Myslíme si, že ten čas opravdu už není a rádi bychom, aby se už k tomu přistoupilo otevřeně a bez nějakého jako studu, že to děláme. My máme po letošních krajských, nebo po posledních krajských volbách zkušenost s tou samostatnou kandidátkou. Já třeba na rozdíl od předřečníka Matěje jsem přesvědčená o tom, že by samostatná kandidátka dopadla na celostátní úrovni stejně, anebo ještě hůř, než to bylo u nás v jižních Čechách. A obávám se, že pokud třeba u nás v Jihočeské krajské organizace se nám podařilo nasadit do krajských voleb 10% jako aktivních členů a členek, který na tom pracovali, nevím, jak by to dopadlo na celostátní úrovni. A bojím se toho, že ano, může být konec strany zelených to, že se spojíme s ČSSD, ale myslím si, že samostatná kandidátka by třeba u nás v krajské organizace už vedla k absolutní demotivaci členstva. Děkuji. Děkuji, na řadě je tedy teďka konečně Martin Bažant a připraví se Dana Kuchtová. Slyšíme se? Ano, slyšíme. Zdravím všechny. Já bych se chtěl zeptat, jestli pro Piráty jsme byli prostě nepřijatelní kvůli procentům nebo kvůli ideologii. Potom bych chtěl připomenout, že sociální demokracie vlastně reprezentuje nový politický dno ústupu vůči populismu a autoritářství. Oni spolupracují s Andrejem Babišem už druhé volební období a prostě to není v pořádku. To je asi všechno. Samozřejmě je sjezd je suverén, který rozhodne, jestli stojí za to
mít šanci na parlament ze stranou sociální demokracie, nebo zdali držet značku zelení samostatně a nedostat se, ale to už je na rozhodnutí sjezdu. Chtěl jsem připomenout tu ústupnost vůči autoritářství a populismu ze strany ČSSD, což není záruka, že se nebude opakovat. Děkuji. Nashledanou zatím. Tak děkuji. Já jenom tady, tam byl dotaz a já si to tady poznamenávám, takže až sbíráme třeba 3-4 dotazy, tak bych dala slovo předkladatelům. A teď je na řadě Dana Kuchtová a připraví se Roman Molek. Dobrý den. Já jsem chtěla říct si pár slov právě k tomu našemu společnému působení, řekněme historicky, nebo koaličnímu fúzování historicky. Tak první věc je, že ačkoliv Evropští zelení stojí spíše na pozici středolevé, řekněme, možná čím více na východ, tak to je více doprava, ale v podstatě my jsme se vždycky trochu tomuto trendu vymykali a musím říct, že v roce 2006 jsme se vymkli úplně. Já jsem pragmatik a myslím si, že to bylo potřeba tehdy, ale ukázalo nám to, že jsme se vlastně začali ztrácet v té pravicové koalici s ODS a později podle mého názoru i v těch dalších koalicích. Potom přišel Matěj Stropnický a ukazoval nám ten trend, který by měl jít do středoleva. A musíme říct, že neuspěl. Neuspěl a to totálně. V té době skutečně se ten směr vůbec neosvědčil a my jsme propadli v těch volebních procentech. Doba pokročila a já se domnívám, že to spojení se sociální demokracií je obecně celkově politicky velmi smysluplné právě v tom, že jsme si blízko, na rozdíl třeba od ODSky nebo TOPky v sociální oblasti a v té oblasti další, kterou můžeme nazvat, já bych to řekla, jako řekněme jako role státu, demokratických institucí a podobně. Takže toto spojení si myslím, že teď je logické, má nějaký základ a myslím si, že už ta doba je pokročila v tom, že už tady nebude takový odpor k tomu, protože už se pozměnila situace a možná část voličstva se zase vrátí od ANO k ČSSD. Nepovažuji toto spojení za nějaký konec strany zelených, to si myslím, že je příliš velký defetismus. Myslím si, že to může přinést určité body, samozřejmě nemalujeme si to růžově, ale je to jediná strana, a tím bych odpověděla předřečníkovi, která s námi jedná alespoň tak, jako že jsme partneři. Protože jednání s Piráty, které my jsme zažili v Jižních Čechách a zřejmě teď už i na celostátní úrovni naše vedení byly a se Stanem, byly jednáními, která byla nedůstojná. A to si myslím, že je teď v jednáních a v přístupu ČSSD vidět, že se naopak o nás ucházejí a snaží se vytvořit ten levicovější blok. Takže za sebe podporuji to, myslím si, že na to přišla doba historicky a myslím si, že to je směřování strany, které je logické a kam vlastně strana zelených patří a kam se zařadí do strany těch evropských zelených. Díky. Tak děkuji. Já opět poprosím Milana, zda by vylasoval další 4 do pořadí. Jenom připomenu, že můžete přihlášky do rozpravy vidět v Excelu, který teďka jsme sdíleli opět do chatu, takže když to rozkliknete, tak tam vidíte zeleně, kdo už mluvil, žlutě, kdo je vylosován. Tak a v tuhle chvíli bych dala slovo Romanu Molkovi. Dobré odpoledne všem. Já jsem chtěl svým příspěvkem jenom dát vlastně k dobru svůj názor a nějakým způsobem taky poděkovat za skvělou organizaci tohohle sjezdu a taky musím říct za všem zeleným na všech úrovních, za aktivitu, za podporu, kterou jsem tady v posledních 3,5 letech, co jsem členem, zažil. A já jsem vstupoval do strany po prohraných volbách v roce 2017 a 2018 jsem byl poprvé na sjezdu v České Třebové a musím říct, že za těch 3,5 roku se toho odehrálo v té straně strašně moc, ale jedna věc se nezměnila a to je vlastně jakoby těch 1,5%, které vlastně pořád vidím v těch průzkumech, které nám
vlastně ten politický svět dává a to vlastně nějakým způsobem určuje váhu té naší značky. Takže se vůbec nedivím, že nemáme, to není jednoduché pro vedení strany najít nějaké spojence, kteří by nás brali vážně, brali jako partnery, protože my opravdu tu sílu nemáme dostatečně velkou. A já bych si moc přál, abych se to změnilo. A já vlastně dlouhodobě, když mám šanci s kýmkoliv ze strany hovořit, a musím zase přiznat, že patřím k těm pasivnějším členům, takže jakoby ten hlas jako můj není tak slyšen, ani ho netlačím, tak vždy opakuju, že z mého pohledu je potřeba vyřešit tři klíčové věci. A jeden z těch hlavních bodů je vlastně vytvořit ten uvěřitelný, autentický, emotivní příběh naší strany, který budeme všichni znát a když nás o půlnoci zbudí, tak budeme schopni jako říct, jako co jsme zač, kam kráčíme. Druhý bod, který považuji za extrémně důležitý, aby jsme nebyli stranou, která funguje, jako bych řekl, ne amatérsky, ale prostě ne v první lize politiky, potřebujeme peníze. My nutně potřebujeme peníze, já nechci vidět strhané tváře mých kolegů, kteří jako vlastně pracují po nocích a posílají maily. Já bych chtěl, aby jsme měli funkční kancelář, aby jsme měli podporu, jako která vlastně de facto zajistí to jádro toho našeho fungování, na které bude nabalená ta dobrovolnická práce, kterou považuji za extrémně důležitou taky. A v neposlední řadě potřebujeme mít skvělou komunikaci. A já vám řeknu jednu věc. Pokud budeme dělat věci stejně, a já mám pocit, že v té komunikaci směrem ven, k té veřejnosti, k těm voličům, děláme věci pořád stejně, tak bude mít pořád stejný výsledek a to je vlastně ten 1,5% bod. Takže já bych si přál revoluci v komunikaci, přál bych si, aby jsme si řekli, potřebujeme peníze a začali jsme pro to něco dělat extrémně aktivně. Já mám spoustu nápadů, jak. A přál bych si samozřejmě, aby to všechno, co jsem popsal, jako a pak řada dalších věcí, jako vašich nápadů, nás posunula do sféry, že nás lidi budou brát vážně. Jo? Tak to je všechno. Děkuji. Děkuji. Tak další bude na řadě Jan Perla, připraví se Irena Šefrnová. Díky za slovo a zdravím všechny delegáty, delegátky SESDU, členky a členy. A jsem překvapený, jak rychle jsem se dostal na řadu, to losování je fakt zrádné. A v první řadě bych chtěl reagovat prostřednictvím předsedající na Danu, která řekla, že doba pokročila. A ona ta doba pokročila zejména tak, že ČSSD, jak už tady padlo, 7 let spolupracuje s ANO ve vládě. A v dnešní situaci v průzkumech bojuje o to, aby se do sněmovny opět dostala. Takže nemyslím si, že by ta změna v tom přístupu byla způsobená, řekněme, změnou voličů v České republice nebo tím, že by se nějak jako zvýšily šance a pro náš případný posun vlevo, ale je to dané spíš tím, že z pohledu zvenku tonoucí se stébla chytá. A druhá věc, kterou bych chtěl připomenout, zase některé už připomínky tady zazněly, ano, v tuto chvíli máme, řekněme, nějakou otevřenou nabídku k jednání a ČSSD se tváří, že o nás stojí. A pro mě ale velmi důležité, jaká část ČSSD nebo jaká ČSSD u nás stojí a jak bude případná, vlastně by ta spolupráce jako vypadala. To pořád jako není jasné. A já se pro ty, kteří mě neznají, já jsem z Brna, z Jihomoravského kraje. A asi nemusím vyjmenovávat jména, která by mě osobně případně děsila na případné společné kandidátce, ať už z Brna nebo z Jižní Moravy, která jsou pořád aktivními a vlivnými členy ČSSD a podílejí se třeba, nebo podíleli se na přípravě minulých voleb a tak dále. To znamená, tohle jsou všechno jako pro mě pořád problematické a stále nevyjasněné body v tom jednání. A na druhou stranu samozřejmě, jak už padlo, jako spousta jiných variant už byla nějakým způsobem zavřená a nezdá se, že by nám jich mnoho zbývalo. To, co je pro mě ale jako důležité, a tady padlo několikrát, že sjezd je suverén, pro mě je tuhle chvíli důležité, abychom vedli ty jednání dál, aby spolupředsednická dvojice a celé předsednictvo pokračovalo v té za mě teda skvělé komunikaci dovnitř strany o tom, co se děje, a za to děkuji.
Ale abychom v tuhle chvíli jako si nezavírali ty dveře do případným jiným variantám a aby jsme hlavně to vyjednávání vedli takovým způsobem, abychom se opravdu nemuseli bát toho, že spolupracujeme, řekněme, s ČSSD, která 7 let vládne s ANO, s nahnědlou z mého pohledu většinou ČSSD, ale s, řekněme, s tím nějakým jako liberálně obrozenou ČSSD, kde by to mohlo teoreticky dávat smysl. Díky. Díky, přesný čas. Teď je na řadě Irena Šefernová a připraví se Josef Pova a já mezi tím poprosím Milana Bendla, jestli by opět neudělal losování dalších 4. Ano, slyšíme se teďkon? Jo. Ano, slyšíme. Dobře, tak jo. Já naprosto souhlasím se svým předřečníkem. Myslím si, že z ČSSD se bude rádo, když se dostane přes 5%, tak jak jsou dnešní preference. A proto strana zelených je pro ní dobrá značka, jak vlastně mít jistotu, že těch 5% překoná. Pokud se jedná o účast vlastně nějakých mandátů, tak by to bylo tak málo, že ta strana zelených v tom parlamentě by měla velice malou a těžkou pozici. A myslím si, že, ta, že toto by bylo likvidační pro budoucí vlastně pak volby do Senátu, že myslím si teda takhle, ČSSD v koalici s ANO se vlastně, se jí to osvědčilo, prostě byla tak nějak několik vlád s ANO a ANO je prostě, myslím si, pro stranu naprosto nepřijatelný. Pokud by ČSSD dostala, řekněme, dostala se do parlamentu a zelení tam byli jako takový ocásek, tak ANO to pravděpodobně určitě do parlamentu se dostane podle těch preferencí. Tak jak byste potom mohli obhajovat udržitelný rozvoj zemědělské půdy, ekologické hospodaření na zemědělské půdy, když pan Babiš má zájem o výrobu bionafty a rozhodně nebude souhlasit s tím, aby politika byla vedena tak, aby bylo třeba trojpolní hospodářství, který by dodávalo tu spotřebnou ekologické cítění nebo zemědělců, to, co je v programu. Prostě myslím si, že je naprosto nepřijatelný, aby strana zelených byla v koalici s ČSSD. A ještě jsem chtěla říct, že já jsem členka, sice jsem vstoupila tento měsíc, jsem se vrátila do strany zelených, ale byla jsem členkou před 20 lety, jsem vstoupila poprvé a zažila jsem ty volební kampaně, kterými jsme vlastně, to byla členská základna, pracovala prakticky jak stroj a neskutečně s vlastní silou se snažila ve vlastním volnu, aby ta strana se posunula. Posunula se do parlamentu, ale ten postup byl za strana zelených za sebe. A myslím si, že tuhle tu šanci máme i teď jít za sebe, rozvinout kampaň tak, aby jsme měli, objížděli třeba celý každý kraj, tak jak to bylo předtím, že vlastně by třeba pan Benk dovedl někde na náměstí vyprávět o rybách, jak vlastně je otrávili jedy z Bečvě. Myslím si, že... Nas. Ano, dobře. Tak jo. Tak jo. Dobře, tak než dám slovo Josefu Pubovi, tak jenom dalšími vylosovanými byly Miloš Kroulík, Jana Jebová, Pavel Kraus a Alena Andrlová-Fedlerová. Tak teďka je Josef Pova a připraví se Kateřina Dubská. Ahoj, snad se slyšíme všichni. Já bych neříkal pozdravdy všechny a jsem moc rád, že tento svět takhle funguje a jsme schopni se bavit o té politické situaci, kterou tu dneska tady máme. Takže já se rychle vrátím k tomu ČSSD. Byl jsem členem ČSSD asi 13 let, z nějakých důvodů jsem odešel. Teď už jsem 14 let zelený, takže už doufám, že už budu vždycky zelený a asi se to nezmění. A co se týká té koalici s ČSSD, já si ji dokážu představit jedině v případě, že to bude více stran.
že bychom nikdy neměli dát svoji značku prostě k tomu, aby nějakým způsobem nás tato spolupráce mohla poškodit. Jde o to, že prostě ta strana má své problémy, to, že 7 let s Babišem, to je pro každého zřejmý, ale zase na druhou stranu nás fakticky sociálně může jakoby ukotvit. To, že prostě ta naše značka zelená je jasná, tam asi nikdo s námi nepolemizuje, ale sociální demokracie by nám mohla pomoct v tomhle ohledu. Nicméně si myslím, že ze sociální demokracie samostatně se do parlamentu nedostaneme. Prostě nedostaneme, nevěřím tomu, jako jsem nevěřil tomu, že se dostaneme minulý volební období do parlamentu a typoval jsem to taky tak, jak to dopadlo. A to si musí i ČSSD a my hlavně uvědomit. Jsem rád, že dneska tady Mikuláš Mlynář byl. Já prostě vidím jedinou cestu, která je hodně jako z další z možností, kterou tady moc teda neříkáme, a to je koalice více stran a hnutí. Doopravdy se sbírat hnutí po celé republice, který dokonce i teď vzniká ještě další. Máme tu Hlas, s kterým spolupracujeme, spojenci v Ústeckém kraji, kde to máme osvědčený prostě. Myslím si, že ty strany a hnutí uslyší na tohle, na tuhle výzvu. A je teď jenom důležitý prostě tu výzvu jasně a zřetelně vydat. Jsme tady a chceme prostě pro tu zem udělat maximum a pojďte do toho s náma. Mikuláš Mlynář, nevím, jestli se prostě tam, jestli nás poslouchá, jestli se tam dostá, jestli si se sbírají těch 500 000 podpisů, ale to není rozhodující. Tam hlavně jde o to, že oni i tak, ty lidi, do toho dali nějaký svůj čas, nějaký svůj kapitál. A i kdyby Mikuláš Mlynář řekl, hele, nemáme 500 000, tak pořád ještě alternativa, že ty lidi můžeme nějakým způsobem oslovit a jít společně do toho. Oni nemusí jít sami. A to je prostě tuhle informaci prostě všem dát. Jsme tady, chceme do toho jít a jsme těma tahounama, který tady prostě v té politice už těch pár desítek let jsou a je na nás spolek. Tak tady to ještě, abych se zvážilo jako další varianta, a kterou já vidím samozřejmě realistickou. Víc než jít do voleb samostatně nebo s ČSSD. Díky, mějte se. Ahoj. Tak díky, Kateřina Dubská. Potom přečtu od Miloše Kroulíka příspěvek a pak se připraví Jana Jebava. Dobrý den, slyšíte mě? Ano, dobrý, děkuji moc za slovo. Já jsem jenom divím, že já jsem čekala, že to někdo řekne přede mnou a že se teda tím pádem z té rozpravy odhlásím a nebudu zdržovat. Nicméně, já si teda skutečně myslím, že ty budoucí, teda ty současné volby, co nás čekají v tomto roce, budou o antibabišovi. Jo, je to prostě, to budou protibabišovské volby. A co tak pozoruju lidi kolem sebe, bavím se s nima, protože se s babišovcema moc bavit nedá, co si budem povídat, tak skutečně budou volit proti Babišovi. Já, co se týče té spolupráce s ČSSD, přiznám se, že když jsme řešili spolupráci s ČSSD ve Zlínském kraji do krajských voleb, tak jsem byla proti. Pak jsem se poněkud omlouvala, protože to, co vidím, jak ta koalice, která je teda i s ANO, ale tak ta je tam prostě, to bylo proti Čunkovské, takže tam se jim nic jiného udělat nedalo, tak musím říct, že jsem nakonec si říkala, že jsem možná neměla být tak přísná, že v podstatě se ukazuje, že to byla správná volba. Takže přestože jsem spíše pravicového zařazení, jaksi zaměření, tak jsem ochotná respektovat to, že skutečně do voleb současných, do letošních voleb není možné jít samostatně. Nicméně, pokud, když se díváme na ty procenta, které se ukázaly v tom výzkumu našich voličů, že jsou tedy jenom 16% našich voličů ochotno akceptovat volbu, teda společnou kandidaturu z ČSSD, tak pokud nebude jako jasná deklarace ČSSD, že po příštích volbách nebo po volbách nepůjde znovu do koalice s ANO, tak i pro mě bude velmi problematické to naše spojení s ČSSD, jakoby vůbec hodit tomu hlas. A myslím si, že to je úplně ta nejzásadnější otázka, protože pro řada našich voličů by měla úplně stejný problém, jako bych měla já. A já samozřejmě chápu, že samostatná kandidátka je asi v podstatě v současné době, jsou prostě vyhozená práce, vyhozené peníze. A nicméně bez toho, bez té jasné deklarace z ČSSD, že v dalších volbách už teda do vlády s ANO nepůjde v žádném případě, prostě s nimi dohromady nemůžeme, protože tím pádem přijdeme o voliče. Skutečně
jedna z mála možností, jakým způsobem můžeme předejít tomu, že si řeknou naši voliči, že prostě nás volit nebudou, protože mají obavy, že bychom příště podpořili i my vlastně vládu Andreje Babiše, což asi nikdo z nás nechce. Takže abych pravdu řekla, tak upřednostňuji to jednání s Minářem, protože přestože když vyhlásili to, že půjdu samostatně do voleb, tak jsem si říkala zbytečné tříštění sil v těchto volbách, ale pro mě je to teda osobně mnohem jako přijatelnější. Takže děkuji všem za pozornost. Tak, děkuji, já teď přečtu příspěvek od Miloše Kroubíka. Jakkoliv chápu důvody, které vedou k úvahám o předvolební spolupráci s tam někdo něco přidala, mě se to někam posunulo. Dobrý, už to mám. Které vedou k úvahám o předvolební spolupráci s ČSSD, je myslím dobré vnímat reakce nám i do blízkých lidí. Buď píší, že by tuto koalici nevolili, nebo přímo mluví o smrti zelených. Za všechny bych jmenoval třeba Honzu Krajhanzla nebo Radka Kubalu z deníku Referendum. Je myslím dobré přiznat si, že tyto volby nemáme jak vyhrát a soustředit se na další období. Tak, teď je na řadě Jana Jebavá, tak jenom máš slovo. Ahoj všichni, zdravím vás. My už se o tomhle vlastně, o možném postupu do voleb bavíme nějakou dobu. A já jsem měla teda docela hodně času si vlastně uvědomit, proč... Zjistila jsem, že vlastně ty důvody jako mýho názoru na další postup do voleb se týkají toho, proč já vlastně jsem v politické straně a konkrétně ve straně zelených. Protože není pochyb o tom, že pro voliče jsme v podstatě zaměnitelný s Piráty, že protože jsou úspěšnější, tak řadu naší agendy vlastně převzali a mají možnost prosadit. A máme teda nějaký důvody, jakoby dál se vůbec snažit, nebo neměli bychom radši vůbec jako vyklidit pole a prostě doufat, že aspoň teda část toho, co si myslíme my, co máme v programu, se podaří prosadit Pirátům. A zjistila jsem, že tohle vlastně pro mě není, pro mě osobně tohle není žádná varianta. A protože je pro mě podstatný být součástí nějakého celku, s jehož hodnotama, s jehož hodnotovým rámcem se ztotožňuju vlastně v jeho úplnosti. A dává mi smysl vlastně se podílet na činnosti nějaký rodiny, jejíž vlastně názory, jejíž politické přesvědčení a i vlastně aktuální priority sdílím jako vlastně nejen v rámci strany tady u nás, ale v rámci nějaký širší evropský zelený rodiny. A mám pocit, že prostě tahle ta politika je nenahraditelná a přesně tenhle ten důvod, to jako hodnotový usazení naše, tahle jistota vlastně je důvodem, proč mi dává smysl i naše spolupráce teďka se sociální demokracií v následujících volbách. Je to prostě proto, že mám pocit, že je důležitý, aby v parlamentu byla nějaká síla, která bude hájit nejen zájmy lidí, který třeba teďka jako nejsou moc slyšet nebo jejich stojí trochu na okraji, ale i zájmy životního prostředí a planety, který jsou teda slyšet v poslední době čím dál tím víc, ale je důležitý, že jednoho bez druhého prostě existovat nemůže. A tady ten hodnotový rámec je ten důvod, vlastně, ke kterému jako to nakonec všechny ty úvahy, jestli jo nebo ne a jaký jsou vlastně námitky, tak kam to vlastně nakonec vždycky znova spadne. Takže já věřím tomu, že teďka už si sama měřím čas, takže zjišťuju, že mám posledních 20 sekund. Věřím tomu, že dokážeme být vlastně natolik velký realisti, abychom ta vyjednávání vedli velmi pozorně a vyjednali se takové podmínky spolupráce, které pro nás budou přijatelné, ale taky věřím, že jsme pořád natolik velký idealisti, abychom vlastně dospěli k názoru, že právě tahle spolupráce a tohle spojení nám prostě dává smysl. Děkuju.
Tak děkuji. Teď mě psal Pavel Kraus, že mu nějak spadl Zoom, takže ho teďka přeskočíme, potom zkusíme, až mu zase naskočí, tak ho zkusíme vyvolat znova. Než předám slovo Aleně Andralové Fidlerové, tak opět poprosím Milana Benda o vylosování dalších 4 přihlášených. A Alena má slovo. Dobrý den, ještě jednou děkuji. Já jsem v této otázce taky prošla nějakým delším názorovým vývojem, který a leco jsem si ujasňovala, ale co se pro mě měnilo, ale musím říct, že v současnosti pro mě vlastně ta perspektiva spojení nebo nějaké spolupráce volební s ČSSD dává čím dál tím větší smysl vlastně nejenom z hlediska naší strany a našich nějakých zájmů dostat se do sněmovny a ovlivňovat dění v téhleté republice, ale vůbec pro nějaké posílení a udržení demokratického vývoje v naší republice jako celku, protože se domnívám, že liberální a zároveň levicové sociálně demokratické křídlo nebo tenhle ten pol politiky je v parlamentní demokracii strašně důležitý a že ve chvíli, kdy je velmi oslabený anebo dokonce úplně vypadává z té debaty, tak je to pro ten demokratický vývoj hrozně nebezpečné a vede to k posilování populistických anebo i fašizujících nacionalistických tendencí, jak to vidíme třeba v Maďarsku nebo v Polsku, že prostě ti voliči, kteří nějak takhle smýšlejí, když si to třeba někdy ani neuvědomují, že ve chvíli, kdy nemají tuhletu alternativu, tak potom mají tendenci se přiklánět k různým nezrovna hezkým směrům. Čili myslím si, že je strašně důležité, aby tenhle ten pól z politiky u nás nevymizel a že by byla důležitá role nás zelených i v tom smyslu, že bychom pomohli vlastně sociální demokracii stát se takovou moderní levicovou stranou, jakou si všichni představujeme, ale jakou zároveň v tuhle chvíli úplně v ní nevidíme, tak prostě pomocí je v tomhletom procesu, který si myslím, že tam nějak probíhá a není rozhodně beznadějný. A zároveň si myslím, že je to i šance teda pro prosazování zelené politiky v naší republice, protože jak už tady řekli mnozí, myslím si, že v tuhle chvíli nemáme žádnou šanci jít do voleb samostatně, že by to bylo beznadějné a sebevražedné a že bychom přišli i o ten zbytek voličů, který ještě máme, protože v těchto volbách bude strašně důležité pro strašně moc lidí, aby jejich hlas nepropadl a to, že by hlas pro nás jakožto samostatně kandidující stranu propadl, to je v zásadě jisté. Pokud je o ty preference našich voličů, myslím si, že je máme brát do úvahy, ale zároveň se jimi nenechávat svazovat, protože mnozí z těch, kteří se teď vyslovují, protože spolupráce s ČSSD je pro ně nepřekročitelný problém, stejně už nás nevolili a v každém případě by nás nevolili v těch volbách, ani kdybychom šli samostatně, že by s mnohem větší pravděpodobností volili Piráty. A naopak si myslím, že pokud se nám podaří tu spolupráci dojednat dobře a ideální by bylo, jak už tady taky zaznělo, nejenom s ČSSD, ale i s dalšími nezávislými osobnostmi a podobně, tak bychom mohli naopak získat voliče nové, kteří třeba teď nemají koho volit, jsou nešťastní, volí jenom znouzecnost a podobně. Děkuju. Děkuji. Já jenom přišlu, kdo byl dalšími vylosovanými, jsou Vít Masáre, Zdeňka Perglová, Matouš Vencálek a Lucie Hradecká. Tak Vítku, máš slovo a připraví si Zdeňka Perglová. Já bych chtěl říct, že politika je neustálá kampaň a my děláme spoustu kampaňových kroků, které nevedou k tomu, že by o našich činnostech psala nějaká nebo referovala média. A teďka za posledních několik týdnů tak se o zelených a vlastně je docela pozitivně psalo tolik, jako Ondřej Mirovský říká, jako nikdy za dobu, co si pamatuje, nebo nějak tak to je. A já bych vás chtěl upozornit na to, že to je taková příležitost, kterou jsme tady dlouho neměli. A ať už budeme postupovat směrem ke sněmovním volbám jakýmkoliv způsobem, tak prosím nepromarněme tu příležitost, že díky tomu, že členové vlády z ČSSD mluví pozitivně o zelených a o tom, že s námi chtějí spolupracovat a že je zajímají naše témata, tak
i my jsme mnohem víc přítomni v médiích než kdykoliv předtím. A je ještě teda velká rezerva v tom, aby jsme tomu šli my vstříc a probojovávali se, ať už skrze třeba sociální média nebo cokoliv jiného, do mediálního prostoru s našimi tématy. Bavili jsme se tady o Pirátech. Piráti nám nikdy takový prostor nedali prostě za poslední roky. Ve vedení Prahy, ve vedení Brna, kde mají 2 roky možnost v exekutivě řešit klimatickou politiku, je to opravdu tragické. A když jsme pokaždé, když jsme k ním přistoupili a žádali jsme o pomoc a o spolupráci, tak to bylo fakt otřes. Jedině kvůli tomu, že o tom média nereferují, tak prostě se o tom neví. STAN, jako není to o moc velký rozdíl. Říkají, že jsou s náma spojenci třeba v té kampani proti druhé runway pražského letiště a potom zjistíme, že 5 z 5 zástupců STANu v klíčovém hlasování hlasovalo pro tu runway. A nedají nám prostě prostor, aby jsme se s našimi tématy dostali do médií. Tak využijeme toho, že ten prostor teďka máme díky zájmu ČSSD a surfujeme na té vlně. Pokud nám tato vlna ujede, bude to do značné míry naše chyba a prosím, neřešme tady teorie o tom, co bychom chtěli, protože pokud nejsme v médiích, tak to fakt nikoho nezajímá. Tak děkuji. Mezitím nám naskočil Pavel Kraus, tak já dám teďka slovo Zdeňce Perglové a může se Pavel Kraus připravit. Děkuji, já zase jenom poprosím nějakým kejvnutím, že jsem slyšet. Díky. Já bych si na začátek půjčila tu metaforu od Soni Michkešový o tom vlaku, ve kterým jede ČSSD a do kterého bychom měli naskočit. Ono totiž vůbec není jisté, jestli ten vlak jede do správné stanice. Já si myslím, že existuje asi tak 1000 scénářů, při kterých spojení zelených a ČSSD dopadne velmi špatně. A zhruba tak jeden, při kterém to může dopadnout dobře. Což vůbec neznamená, že se nemáme pokusit ten scénář najít a zjistit, jestli jsme nejenom my, ale i sociální demokrati ochotní s tím scénářem řídit. Ale těch věcí k vyřešení je tam obrovská hromada. A jedna z nich se projevuje už v průběhu tohohle našeho jednání, kdy vlastně krátce po vystoupení Jana Hamáčka už online prostorem rezonuje, že z jeho pozice koaličního partnera ANO nepůsobí to, co říká, jakože to myslí vážně. A je tam vlastně cítit až výsměch. Takže já si myslím, že těm jednáním je potřeba věnovat čas, jakkoliv to vypadá, že ho nemáme a že se musíme rozhodovat rychle. Protože jinak je hrozně pravděpodobný, že se vydáme cestou jednoho z těch špatných scénářů. A je potřeba počítat tím, že ten správný scénář prostě nenajdeme. Že z ČSSD nenajdeme dostatečnou shodu na programu, způsobu kampaně, o hodnotách, nebo třeba eliminaci problematických osob, o kterých už tady byla řeč. Nebo že si prostě jenom nevytvoříme dostatečnou vzájemnou důvěru, že to myslíme vážně. Každopádně ve chvíli, kdy tomu spojení nebudou věřit voliči, jakýkoliv voliči, a v tuhle chvíli nemají podle mě jediný důvod tomu věřit, tak ten vlak pojede na konečnou a ve sněmovně prostě nezastaví. A já se zeptám, jenom jestli mi můžete říct, kolik mám času? Super, děkuju. Krátce tady někdo z mých předřečníků nebo předřečnic zmínil, že máme průzkumy, ale že třeba ty lidi to tam neříkali tak, jak si to mysleli, nebo někde existují nějaký jiný lidi. To je samozřejmě možný, ale jestli jsme někdy v minulosti opakovali nějakou chybu, tak to bylo nedržení se nějakých dat, která jsme měli. A já jsem to říkala už mnohokrát, možná jsem s tím otravná, ale řeknu to znovu, pokud víme, co lidi chtějí, tak jim nedávejme pravej opak a ani to, co nechtějí. Prostě jako když o něco není zájem, tak to můžeme nabízet pořád dokola a nestane se to, že by to ty lidi začalo zajímat. Takže jako nebuďme populisti, ale pokud lidi stojí o něco z toho, co my nabízíme, tak mluvme o tom, o co oni stojí. Čas? Jo. OK. Děkuju. Tak teďka Pavel Kraus a připraví se Matouš Vencálek. Tak, dobré odpoledne. Já se omlouvám za svoje technické problémy, takže doufám, že nebudu opakovat něco, co tu zaznělo.
Chtěl jsem říct k otázce uvažované spolupráce se sociální demokracií, že tu debatu samozřejmě už ve straně nějakou dobu vedeme a slyšel jsem řadu protiargumentů, které se vlastně rozpadají do kategorií sociální demokracie jsou betonáři, sociální demokracie vládne s Babišem a sociální demokracie jsou mafiáni. Tyhle všechny argumenty je samozřejmě potřeba zvažovat a uvažovat o tom, jakým způsobem se k ním budeme stavět a jak zajistíme tedy, aby to nemělo negativní dopad na naší spolupráci, případně abychom například odstavili mafiány, přehlasovali betonáře a nedali prostor Babišovi. Ale nicméně, myslím si, že se všechny zabývají tím, co bylo, nebo řekněme i tím, co je. A měli bychom se zabývat také tím, co bude. Takže já bych řekl, co očekávám od výsledku těchto voleb. Velmi pravděpodobně výsledkem bude vláda, která bude sestavená v koalici mezi Piráty STANem a mezi tím konzervativním blokem, který tvoří TOPka, ODS a KDU-ČSL. A nebo je tady druhá varianta, že vládu sestaví ANO s ODS. To jsou asi takové nejpravděpodobnější výsledky. V obou případech to znamená, že můžeme čekat, že můžeme čekat návrat politiky, proti které se tady za doby vlády Nečasovy demonstrovalo. Můžeme zavzpomínat, co to tenkrát znamenalo, že tady probíhaly snahy o stigmatizaci nezaměstnaných. Nebyla to náhoda, že tenkrát tady probíhaly demonstrace proti Romům. A tohle to všechno se nám může vrátit. A teď je otázka, kdo se proti této politice bude v parlamentu stavět. Tak kromě těch stran, které jsem jmenoval, tak ještě se dá očekávat, že se tam asi dostane tedy SPD a při troši štěstí sociální demokracie, pokud tedy bude bez nás. Já si myslím, že bychom se měli snažit o to, abychom se tam dostali my se sociální demokracií, protože díky tomu my poskytneme tu demokratickou opozici. A já si myslím, že by nám velmi mělo záležet na tom, aby v téhle zemi měla reprezentaci nějaká demokratická, sociálně citlivá alternativa. Protože když tady nebude, tak si myslím, že se potom ve volbách 25 už bavíme o možném ukončení demokracie. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji a předtím, než dám slovo Matoušovi, tak Milana Bendla opět poprosím o losování dalších 4. Takže teďka Matouš Vencálek a připraví se Lucie Hradecká. Děkuji, slyšíme se. Díky, tak vážené delegátky, vážení delegáti, pěkné odpoledne. Já bych tedy jenom stručně k té spolupráci s ČSSD potenciální. Jednak navážu na Katku Dubskou a upozorním, že pan ministr Hamáček zde dneska, pokud jsem tady slyšel správně, odmítnul vznik povolební koalice ANO a ODS, čímž určitě nelze nesouhlasit. Zároveň mi tam ale chybělo jaksi explicitní odmítnutí povolební koalice ANO a ČSSD. Chtěl bych říct, že výhody a rizika už tady zmiňovalo mnoho předřečníků a předřečnic. Já bych zdůraznil jeden aspekt a to je propastní rozdíl mezi současným elektorátem ČSSD a současným a potenciálním elektorátem zelených. Voliči ČSSD jsou dnes především starší, méně vzdělaní, konzervativnější, ti naši naopak mladší, vzdělanější, liberálnější a akcentují jiná témata. Proto si musíme klást otázku, jak toto překonat a přilákat voliče nové z řad těch našich potenciálních, kteří de facto levicových liberálů, kteří však sami sebe pokládají za centristy výzkumy, které jsem nedávno sdílel do naší vnitrostranické diskuze a kteří dnes volí především Piráty. A to bude samozřejmě velmi těžký úkol, na který není mnoho prostoru a času a dosavadní působení ČSSD tomu příliš nepomáhá. Takže se nám taky může velmi dobře stát, že 5 plus 2 nebude znamenat 7, ale 3. Myslím si, že takřka nemožné to bude v případě, že půjde o kandidátku ČSSD, která bude zahrnovat naše a případně další kandidáty. Pokud tedy máme nějaký nový étos být schopni vytvořit, tak se musíme vydat cestou založení nového fantomového subjektu, na jehož kandidátkách budou členové ČSSD a zelených, případně dalších subjektů a osobností. A rád bych proto apeloval na PSZ, aby právě o této formě spolupráce s ČSSD dále jednalo. Děkuji.
Tak, děkuji. Teď je na řadě Lucie Hradecká a připraví se Monika Horáková, Věnek Bonuš, Pavla Ducháčková, Chodková a Aleš Smutný. Takže Lucie Hradecká. Dobré odpoledne, ahoj. Já jsem bohužel bez kamery, tak jenom jestli můžu předsedající požádat, aby aspoň jako pokývala hlavu, jestli jsem slyšet. Skvěle, děkuju. Tak já vás všechny moc zdravím a také děkuju za skvělou organizaci sjezdu. A v tom svém příspěvku se pokusím navázat na oba své předřečníky. Pavel Kraus si myslím, že jako velmi vystihl ta rizika, která by mohla nastat s pravicovou vládou v tom dalším období a související potřebu nějaké alternativy sociálně demokraticky citlivé. A myslím si, že místo zelených je právě tady a že bychom o tom měli velmi usilovat. Určitě jako nechci dělat žádné ukvapené závěry a je určitě důležité o tom dále jednat. Nicméně ta varianta spolupráce se sociální demokracií, která se nabízí, tak myslím, vypadá velmi, velmi nadějně. Já jsem byla příjemně překvapena tím úvodním slovem jejich předsedy. Vlastně jako taky to na mě působilo jako živá voda, když i on se své pozice je schopen tu spolupráci zaštítit a soustředit se na ty body, které máme v programu společné. Zároveň tam vidím obdobná rizika, která tady zazněla v té diskuzi. Určitě je část sociální demokracie a jejich postupů, se kterými bych jako nebyla schopna se ztotožnit. Nicméně myslím si, že není na místě se neustále točit dokola na tom, co bylo, jaké to bylo. Je potřeba hledět dál, reagovat na aktuální situaci a být pragmatický. My také máme máslo na hlavě. Ostatně jako naše vládní angažmá nebyla žádná hitparáda a rozhodně to není něco, co bych byla jako členka strany Zelených pyšná. Takže byť samozřejmě jsem i velmi kritická vůči některým aspektům spolupráce ČSSD s ANO, tak bych upozornila na to, že sami máme máslo na hlavě. A co je pro mě důležité, je to, jako jak bychom se mohli dohodnout. To, jestli budou zachovány principy, které ctí strana Zelených a kolik kterých jsem do ní vstoupila, to, do jaké míry se bude dařit prosazovat náš dlouhodobý program, na kterém jsem měla tu čest se podílet a který považuji za ten nejlepší ve všech jako českých politických stranách a hnutích. A na to chci, aby se při vyjednáváních naše vedení strany soustředilo. A myslím si, že ten pragmatismus, který tady zazníval, nelze vyčítat ani nám, ani straně zelených. Sami se, teda ani České straně sociálně demokratické, my se tam nedostaneme, oni možná také ne a myslím, že i na místě spojit síly. Dobře, děkuju. Jenom my tady budeme mít teďka trošku změnu, protože jsme byli upozorněni, že teďka by měly po sobě mluvit dvě ženy, ale máme v jednacím řádě zip, proto jsem dala Monice, ale prvně dám slovo Věnkovi Bonušovi a poté tedy Monice. A potom ještě prohodíme i kvůli tomu Aleše Smutného a Pavlu Ducháčkovou Chodkovou, tak jenom abyste s ním počítali. Takže Věnek Bonuš, doufám, že je připraven. Tak já moc děkuji algoritmu za slovo. Chtěl bych se vyjádřit vlastně k našemu, řekněme, stylu komunikace směrem k možné předvolební spolupráci s ČSSD. Vlastně ta spolupráce mi od začátku přišla spíše nepravděpodobná, ale ta aktivní a konzistentní přístup ČSSD, velmi pozitivní přístup ČSSD ke koalici s námi, podle mě vytvořil nějaké okno příležitosti, poměrně zásadní. Jako příklad bych uvedl například projev předsedy Hamáčka dneska ráno, který vlastně byl velmi, velmi dobře připravený, velmi dobře reflektoval to, jak vypadá ta naše vnitrostranická diskuze, dobře adresoval ty naše obavy a obecně z toho bylo vidět, že ten zájem o tu spolupráci je a že je ochota z té druhé strany pro to něco udělat. Další pozitivní příklad vidím například deklaraci ministrů ČSSD nehlasovat pro konec uhlí 38, to znamená hlasovat pro konec uhlí 33. Víme, že vlastně teď už veřejně to deklarovali všichni ministři ČSSD až na ministra Tomana, tak budeme samozřejmě doufat, že v pondělí skutečně tato deklarace bude potvrzena. To by byl určitě pozitivní krok.
My jsme zatím naopak komunikovali spíše velkou rezervovanost. Bych to vlastně trošku přiblížil na příkladu. Hnedka první článek, který dneska vyšel o našem sjezdu, měl titulek, že Hamáček přemluval Zelené k úzké spolupráci a naše reakce byla taková, že vyjednáváme s dalšími, preferujeme Pirstan. Tak to mi vlastně nepřijde poměrně šťastné. Já samozřejmě vím, že to není reakce, která byla aktuální, že to je nějaká reakce starší, ale asi bych se přimlouval za to, abychom ukázali ve vyjednávání v ČSSD nějakou vstřícnější tvář, abychom do toho šli, řekněme, trošičku ochotněji než teďka, abychom ukázali méně té rezervovanosti, protože ta dobrá vůle z té druhé strany by taky mohla časem vyprchat. Myslím si, že i ukázat nějakou dobrou vůli je dobrá vyjednávací taktika. Nemyslím si, že nějaká přílišná rezervovanost by nám v tom vyjednávání pomáhala. To si myslím, že nikomu moc jako nesedí, především tady partnerům vyjednávání. A dále vlastně bych chtěl upozornit na velkou výhodu, kterou by tohleto spojenství mohlo mít. V těch dalších volbách může vzniknout poměrně historická většina pro ekologickou politiku. Víme, že Piráti plus STAN budou mít ekologickou politiku poměrně dobře zpracovanou a zřejmě se i podaří, aby ta konzervativní koalice měla poměrně ekologický program. Tyhle ty dvě strany nebo koalice nemusí mít ale nutně většinu. A my máme šanci vlastně ozelenit ještě další část toho politického spektra a vlastně poprvé v Česku vytvořit většinu pro skutečnou progresivní ekologickou politiku. Tak děkuji. Super, akorát děkuju. Je na řadě Monika Horáková a připraví se Aleš Smutný. Děkuju za slovo. Já bych se na to chtěla podívat taky spíš než naší vlastní vnitrostranickou optikou nebo jako tím, co si myslíme my o sobě, tak pohledem voličstva. Když se dneska podíváte na průzkumy mínění, co by asi, nebo jaké jsou preference jednotlivých stran a nechcete úplně volit ANO, tak máte několik možností. Buď jste docela nevyhraněný volič, máte se poměrně dobře a v tu chvíli vám Piráti a STAN naprosto konvenují. Nebo jste bohatý volič, konzervativní, pravicový, budete volit ODS a spol, kteří tedy za vaší nepřímé asistence tady začnou deinstalovat veřejný sektor, tak jako jsme to viděli při posledním hlasování o daňovém balíčku. Pokud jste ale člověk, co možná má nějaký zdravotní problémy po covidu, možná má nějaký ekonomický problémy, to už se týká i střední třídy, máte vysoký nájem a trápí vás stav životního prostředí a co bude s planetou, tak v podstatě teďka nemáte žádnou silnou nabídku, protože k žádnému spojení na politické scéně v této oblasti ještě nedošlo. Takže pro mě vlastně ta zamýšlená aliance, která teda by pro mě taky byla důležitá, aby nebyla jenom ČSSD a Zelení, ale i za třeba přítomnosti odborů a dalších pak nezávislých osobností, tak by vlastně, myslím, tu nabídku velice zajímavě doplňovala. Co se ale týká teďka našeho sjezdu a toho, v jakém stavu jsou vyjednávání aktuálně, tak mi přijde hrozně důležitý to předsednictvo nezatěžovat jako žádným usnesením, který, nedej bože, ještě jako dává nějaké podmínky, které by předsednictvo svazovaly a znemožnili by mu využít veškerý manevrovací prostor, který v tom vyjednávání je. Takže přestože jsem jako velkou, dejme tomu, propagátorkou tady té případné ekosociální aliance, tak jako nebudu navrhovat žádný usnesení, který by ta vyjednávání nějak mohlo omezovat. Díky. Tak, děkuji. Než dám slovo Alešovi, opět poprosím Milana, aby nevylosoval další čtyři z přihlášených. A teďka Aleš Smutný. Tak, dobré odpoledne. Já chci předem poděkovat za skvěle připravený sjezd, protože technicky je to perfektní, komunikačně taky. A chtěl jsem se vlastně vyjádřit k tomu, co vlastně řešíme všichni, ČSSD ano nebo ne. Mě osobně hodně překvapuje, kolik lidí se vyjadřuje
pozitivně k tomu, aby jsme do toho šli z ČSSD, protože hovořilo se o realpolitice. A myslím si, že realpolitika je taková, že v tuhle chvíli se sami do poslanecké sněmovny nedostaneme. A zdá se, že jsme si trochu vytvořili zlaté tele z toho, že využijeme ČSSD, aby jsme se tam dostali. I přesto, že 16% základny s tím nesouhlasí, i přesto, že já prostě ze svého okolí vím, že pokud my budeme kandidovat z ČSSD, budeme pro typického liberálního voliče zcela nevolitelní. A já už jsem s tou stranou zažil hodně, byl jsem v ní, když jsme se tam dostali poprvé s Martinem Bursíkem, viděl jsem, jak jsme si tehdy udělali zlaté tele z toho, že budeme ve vládě. Obávám se, že by teď se stalo to samé. I kdyby jsme se nakrásně dostali do parlamentu a měli jeden, dva mandáty, že nás to zničí. ČSSD je toxická strana v tuhle chvíli. Je jedno, jak se Hamáček vyjadřuje, ale problém je v tom, že 7 let spolupracuje s ANEM a toho se jen tak nezbaví. I jeho proslov zněl moc hezky, ale mediální odraz je takový, že prostě oni potřebují toho 1,5%, který máme my, a až ho budou mít, tak my nebudeme potřební. My podle mě prodáme svoje v uvozovkách dobré jméno, nebo bez uvozovek dobré jméno, protože myslím si, že ty, co jsou teď ve straně zelených, jsou opravdu srdcaři a to zdravé jádro, a prodáme to straně, která není v tuhle chvíli liberální, není v tuhle chvíli levicová a má vlastní obrovskou krizi. Proto si myslím, že reál politika nám v tuhle chvíli říká, že bychom se víc měli zaměřit na to, že pokusíme se neskrachovat a vydržíme do dalších voleb, kdy bude zcela jiná situace. Protože pokud se teď spojíme s ČSSD, myslím si, že víc ztratíme i z hlediska voličů, než získáme. Děkuji. Připraví se Pavla Ducháčková Chodková a mezi tím jsme vylosovali další 4 a v tomto pořadí Jan Dittrich, Barbora Truxová, Petr Globočník a Zuzana Pavelková. Tak se prosím připravte a teďka má slovo Pavla Ducháčková Chodková. Dobrý den, já vás všechny zdravím. Já bych sem nejdřív reagovala na to, co jsem teďka slyšela. Já si nemyslím, že současné volby pro všechny budou volbami o antibabišovi. Jsem učitelka, učím hodně mladí lidi a musím říct, že 90. léta a Babiš, který je produktem 90. let, tyto lidi opravdu nezajímá. Zajímá je svět, ve kterém budou moc fungovat demokraticky, svět, ve kterém budou moc dělat svá svobodná rozhodnutí. Svět, ve kterým budou mít na výběr. A já si myslím, že COVID neuvěřitelným způsobem prostě napomohl k tomu, že témata, která chceme dekády komunikovat v českém prostoru, tak nyní jsou na stole. Nyní jsou na stole a jsou nespochybnitelná. A zároveň tak se nedají nějakým způsobem spochybňovat ti lidi, kteří je prosazují. A už těžko se nebude, už se nebudeme setkávat s tím, co v 90. letech, že naše témata jsou prostě směšná, že nikoho nezajímají. Není to pravda, jsou to klíčová témata k tomu, aby vůbec tady ten svět mohl fungovat, aby byla nějaká spravedlnost, aby vlastně pro ty mladé lidi byla nějaká budoucnost. Já se dovolím teďka vymezit vůči některým těm lidem, kteří mluvili přede mnou, protože jsem párkrát se sociálními demokraty se potkala ve chvíli, kdy byly vyhlašovány volební výsledky. Bylo mnoho sociálních demokratů, kteří si uvědomovali, že ve chvíli, kdy půjdou do koalice s Babišem, tak je to bude velmi mnohostá. A musím říct, že jako pro učitelku dějepisu pro mě byla velmi poučná věta, kterou říkal pan Špidla. My víme, že nás to bude stát hodně moc a bude to špinavý. Ale my tam budeme jako ta brza pro to, kdyby se dělo to nejhorší. A politika je opravdu o tom, co jde dělat. A pokud chceme hledat to špatný, tak to vždycky najdeme. Všichni. Ale myslím si, že o tom to není. Pro mě v současné době je politika o tom, aby jsme vůbec dalším generacím dali šanci fungovat, aby mohli dělat svá vlastní rozhodnutí. A věřím tomu, nemyslím si, že dneska se někam zahrabat má nějakou cenu. Věřím tomu, že politická mapa České republice se během následujících 4 let prostě promění, změní. A ta témata, která byla už v 90. letech, nebudou relevantní. A kdo ví, co nás všechno po covidu ještě dalšího čeká. A
Já se domnívám, že to spojenectví v současné době má velký smysl. I když jsem se bála všech těch věcí kolem mafii z 90. let, kaus a dodneška neotevřených svazků, které určitě na některé členy sociální demokracie někde leží. A já bych sem chtěla ukázat na jiný aspekt. V nedávné době jsem šla kolem sídla sociální demokracie a znova jsem si uvědomila za to, za co všechno sociální demokracie v minulosti bojovala. Jsou to věci, které dneska máme úplně jako samozřejmost. A já doufám, že tady ty volby vrátí lidi k ideálům, k vizím a k tomu, že budeme budovat lepší budoucnost. A já si myslím, že to spojenectví dává v tadyhle tom velký smysl. Děkuji vám všem. Tak děkuji. Teď je na řadě Jan Dittrich a připraví se Barbora Truxová. Jan Dittrich je tu. Já vidím ho, ale jo, dobrý. Tak ještě, jo, přesně tak, mikrofon. Je to jako zvuk, dobrý, díky. Já nebudu tady hodnotit a mluvit o tom, jestli spolupracovat nebo nespolupracovat se sociální demokracií. Můj názor je od jak živa takový, že jsme strana zelených a jako strana zelených se máme prezentovat, nikoliv skrytě pod různými názvy jiných subjektů. Ale ta situace je taková, že musíme teď asi projevit silně to, co dělá politiku politikou, to znamená jít do jakéhosi kompromisu. A chtěl jsem jenom tak naznačit, jak si myslím, že by to mohlo eventuálně vypadat. A to tak, že všichni exponovaní členové strany sociálně demokratické, kteří ať už jsou ve vládě nebo nějakým způsobem byli činní pro tuto vládu, tak by neměli být na čele té naší společné kandidátky a v každém případě by tam měly být naprosto nové tváře, tak aby bylo jasně řečeno, že sociální demokracie si vyvodila potřebné a patřičné důsledky z té situace, do které se dostala, ať jí můžeme i věřit, že to udělala kvůli tomu, aby zachovala demokracii v tomto státě. Nicméně z naší pozice bychom my měli být na čele této reformy, to znamená, dovedl bych si velice dobře představit jednička sociální demokrat, dvojka, maximálně trojka, někdo ze zelených. Pak by to mělo smysl, si myslím, že by to mohlo i mít jako projekt politické obrody ve smyslu sociální demokracie a našeho nástupu a zaštiťování právě těch našich priorit a našich záležitostí smysl. Co se týče toho, proč vlastně ta naše značka tolik netáhne, já už jsem to několikrát některým členům a říkám to kdykoliv mám příležitost, je třeba si uvědomit, že jednak tu značku málo propagujeme a druhak, my se bavíme o věcech, ale nebavíme se o lidech. To znamená, já bych velice rád, kdyby už jsme konečně začali mluvit o tom, že třeba tím, že někdo otrávil Bečvu, tak přiotrávil všechny lidi, kteří z té Bečvy na dolním toku v klidu a v pohodě popíjejí pitnou vodu. To jsme nikdo neřekli a je to skoro škoda, protože měli bychom začít měnit tvář strany zelených a její informace o tom, že o nám jde o lidi. To je všechno, děkuji. Super, děkuju. Teďka je na řadě Barbora Truxová a připraví se Petr Globočník. Slyšíte mě? Super. Zdravím ve spolek. Já to, co vám chci říct, tak začnu od osobního k obecnému.
Když se s někým, já vlastně se pohybuju v prostředí, které mimo tu politickou bubinu není příliš levicové a není příliš přátelské k sociální demokracii. A když začalo v médiích vlastně nějakým způsobem rezonovat možnost tahle spolupráce, tak se na mě spousta lidí obrátilo s tím, co to má být. A když jsem mi vysvětlila tu situaci, jaká vlastně pro Zelené je, tak v podstatě všichni ten názor upravili. Došlo jim, že to smysl skutečně dává. Dává to smysl z jednoho důvodu. My si už nemůžeme vlastně dovolit další neúspěch. A neúspěch, který by nepochybně přišel, by byl při samostatné kandidátce. Já si opravdu nepřeju jít sami a jediná možnost, reálná a realistická, jak nejít sami, je jít se sociální demokracií. A já vnímám, že ten rozdíl oproti vlastně jiným partnerům, se kterými bychom my rádi chtěli jít, je v tom skutečném zájmu, který ze sociální demokracie přichází. Nemyslím si, že je to zájem, který by byl pouze umělý, jak třeba někdo měl pocit, že naznačuje. Myslím si, že tam opravdu je proud, který si autenticky přeje návrat k sociálně demokratickým hodnotám. A to je pro mě hrozně velká výzva, protože já si myslím, že to je politika, kterou česká společnost potřebuje. Pokud se podívám na to, jaké složení té sněmovny by bylo v okamžiku, kdy vypadne sociální demokracie, tak by to opravdu nebylo nic, na co bychom se měli těšit. A pokud my bychom mohli i nějakým způsobem přispět ke změně té strany a myslím si, že máme schopnosti a máme v tuhle tu chvíli poměrně otevřené dveře na to, abychom k nějakým změnám přispívali, čemuž myslím, že naznačuje, nebo takovým první vlaštovkou je vlastně deklarace toho, že sociálně demokratiční ministři budou hlasovat pro konec uhlí v roce 2033, tak to dělat máme. A myslím si, že je strašně teď důležité skutečně vyjednávat. Nečekat na pozdní jaro, jestli se třeba situace celá nezmění, ale opravdu už teď se snažit nacházet podmínky. Ta spolupráce by byla strašně složitá, strašně náročná, protože to musíme nějak vysvětlit. A doufám, že bude vylosován Petr Píša, který by určitě zmínil potřebu toho příběhu. Ten příběh tady je, musí se ale najít, musíme se ho naučit formulovat. A věřím, že to je něco, co pomůže k tomu úspěchu, co ho může přinést a co může vlastně nás převést někam dál, nejenom v horizontu teď těch příštích voleb, ale i dál do budoucna. Děkuju moc. Děkuju taky. Akorát teďka je na řadě Petr Globočník, ale ještě předtím, než mu dám slovo, tak opět poprosím Milana Bendla, aby vylosoval další 4 z přihlášených. Tak a teďka Petr. Jo, doufám, že mě slyšíte, prosím taky o rychlý kývnutí. Jo, děkuju, díky moc, předsedající. No, když jsem poprvé slyšel o tom, že bychom měli spolupracovat se sociální demokracií, tak jsem se poměrně zděsil. Zděsil jsem se proto, že aspoň tady u nás v Ústeckém kraji sociální demokracie reprezentuje všechno, vlastně takový opozit strany zelených. Nemusím chodit jako do daleké budoucnosti, když tady někdo kritizoval naše vládní angažmá z roku 2006, tak ještě v roce 2015 tady v Ústeckém kraji vláda České republiky právě pod vedením sociálně demokratického premiéra prolomila limity těžby. A když dojdu, budu teda tou osou k dnešku, tak kauzu Stutox asi taky zeleným nemusím příliš jako detailně popisovat. A budu ještě blíž. Před minulém týdnu, tuším to bylo, nebo minulém, jsme se dozvěděli o tom, že sociální demokracie by měla bránit hordám migrantů. Ten příspěvek byl stažen. A na začátku tohoto týdne poměrně vlivná sorta lidí se sešla v teplickém hotelu. A podržme se, nebylo to na oslavě narozenin nikoho jiného, než velmi vlivného člena sociální demokracie, kterého zpátky do sociální demokracie přivedl právě dnešní úvodní řečník Jan Hamáček. Ty jména si tam asi dosadíte sami a tu plejádu těch nezanedbatelných osob v české politické scéně taky jistě snadno dohledáte. Nicméně politika je umění možného a ta spolupráce samozřejmě by zeleným nabízela
určitá pozitiva, kterých sami bohužel dnes nejsme schopni dosáhnout. Nicméně ten boj si myslím, že se nemá odehrát ve straně zelených. Ten boj si musí vybojovat sama sociální demokracie a je jenom na nich, jaké křídlo vlastně tam vyhraje. A pokud to bude křídlo pana Špidly prostě následované idealisty, tak pak si myslím, že nikdo z nás nebude mít problém s takovouhle sociální demokracií spolupracovat. Ale pokud to budou právě ty staré známé firmy, které dodnes v sociální demokracii hrají ten nejdůležitější part, tak si myslím, že bychom ztratili to jediné, co ještě jako strana zelených máme, a to jsou právě ty ideály, ty hodnoty, pro které nás lidé, kteří nás znají, vlastně nejblíže, to znamená lidé na komunální úrovni volí. A proto já bych si stanovil také ty limity té spolupráce, a abychom se nestali jakýmsi fíkovým listem toho bahna, které na povrch sociální demokracie dnes probublává. Děkuju za slovo. Tak díky, teď je na řadě Zuzka Pavelková a jenom přečtu další vylosované a těmi jsou Michal Cuc, Lucia Zachariášová, Milan Macoun a Alena Zbořilová. Tak a teďka dávám slovo Zuzaně Pavelkové a připraví se Michal Cuc. Tak jo, jestli můžete zase kývnout, že se slyšíme. Dobrý, Anička kýve, děkuji moc. Tak ještě jednou ahoj všichni. Děkuji moc za konstruktivní debatu. To rozhodování, které děláme, určitě není jednoduchý. Já mám pocit, že už se točíme trošičku v kruhu a že vlastně zaznívají argumenty, proč z ČSSD ano, proč z ČSSD ne. A já bych chtěla tu debatu trošku posunout. Vlastně tím směrem, o kterém mluvila už trochu Bára Truxová, a to je právě směrem k tomu, jestli vlastně tohle spojenectví má i nějaký jako silný příběh, se kterým ho lze komunikovat. Protože my nemůžeme říkat, že jdeme z ČSSD do voleb jenom proto, že jsme chtěli s Pirátama, ale ty nás nechtěli. Jo, to mi připadá vlastně jako enormně nedůstojný. A takže jakoby já vlastně jsem nějak přemýšlela nad tím, co by mohl být ten příběh, který by dával smysl jak nám, tak i třeba našim voličům, tak i voličům ČSSD. A já si myslím, že ten příběh tady najít lze. Ten příběh lze najít v nějaký jako spravedlivý, ekologický post-covidový transformaci a nějaký post-covidový obnově, která vlastně nenechá nikoho na holičkách. Tenhle příběh vlastně na té evropské úrovni už nějakým způsobem jako existuje a jsou lidi, kteří jsou jako poměrně jasný nositelé toho příběhu, ať už jsou to třeba zelený v Evropském parlamentu, ale jsou to třeba i lidi jako Frans Timmermans, eurokomisař, který je vlastně eurokomisař pověřený tím, tou Evropskou zelenou dohodou. U nás je za mě jako nositelkou toho příběhu třeba Anna Gimpová. Takže myslím, jako, že ten příběh lze vytvářet nějakým způsobem, způsobem autenticky, ale lze dobře vysvětlovat, proč tady to propojování funguje. Pro nás v tom vidím tu příležitost, že bychom vlastně mohli ukázat, že ta zelená politika není třeba jako daňová reforma à la Macron, která dopadne vlastně na ty nejchudší, ale že vlastně usilujeme o nějaký jako spravedlivý daně, spravedlivý ekologický daně, spravedlivý nastavení toho systému, tak aby vlastně nějaký jako udržitelný život byl úplně jako přirozený a jednoduchý a vyplatil se. A na druhou stranu vlastně pro sociální demokracii v tomhle vidím, že je to příležitost vlastně obnovy nějaký jejich vnitřní a je to příležitost pro to posílení toho progresivního křídla, který já doufám, že tam ještě pořád je, že má možnost nějakým způsobem i díky téhle spolupráci víc prosadit a vlastně jsem na to zvědavá. Jako souhlasím v tomhle i s Petrem Globošníkem, že ten boj se musí odehrát zejména uvnitř sociální demokracie, ale myslím si, že my jako tímhle, minimálně tím pokusem o tu spolupráci můžeme tomu i pomoct a ve finále jako pomoc i vlastně České republice a naší společnosti. Tak, díky. Ty téměř přesně, děkuju. Teď je na řadě Michal Cuc a připraví se Lucia Zachariášová. Dobrý den všem přátelům, známým a kamarádům na dnešním sjezdu. Doufám, že mě všichni slyšíte. Dobře, já bych chtěl moc poděkovat za to, že ty jednání prostě s ostatními subjekty, jako jsou Piráti, STAN, už proběhly a
že ta snaha tam nějaká byla, ačkoliv samozřejmě nevím ty konkrétní vyjednávání, jakým způsobem to probíhalo, nicméně co si tak jako z minulosti a ze zkušeností v jiných, například v Praze nebo v jiných krajích, dovedu představit, tak samozřejmě ta spolupráce s těmi Piráty prostě není úplně jednoduchá, není úplně jednoduchá ani spolupráce se Stanem, ačkoliv mě to teda dost mrzí a myslím si, že je to pro nás zelený absolutně nepochopitelný. Nicméně určitě existuje nějaká naše ideologie a já tedy bych chtěl vyzvat k tomu, pokud budeme po nějakým způsobem postupovat i ve spolupráci s dalšími subjekty, jako může být pan Minář s lidmi pro nebo ze sociální demokracií, tak hlavně, ať jsme nějakým způsobem připraveni na to, že už neprosazujeme jenom ten svůj náš program, ale že vlastně musíme najít to prolínání těch programů ostatních a to, abychom byli tedy připraveni na tu míru toho kompromisu, protože například už se si myslím, jako podařilo hodně, co se týče zelených myšlenek, prosadit i v tomhle volebním období. Petr Globočník třeba mluvil o konci uhlí. Já si myslím, že tam je teď zase otázka, kterou musíme řešit, a to je jaderná energetika, jestli ano, či nikoli, prostě jestli se jí nějakým způsobem vzdát toho našeho neustálého tlaku na to, aby jaderná energetika prostě u nás zmizela. Prostě já si myslím osobně, že česká společnost na to není úplně připravená a mě tohle, vlastně to vyjednávání jako taky směruje určitým způsobem osobně, protože samozřejmě diskutujete s ostatními lidmi, kteří prostě se jako první zeptají, jako tak, jak vy to teda budete myslet s tou energetikou, když tady chcete podporovat elektromobilitu, ale nakonec jste proti jádru a proti uhlí. Takže co se týče tohohle, bych byl rád, kdybychom stále tohle měli na paměti, ale zároveň co se týče té spolupráce s ostatními subjekty, tak je skvělé, že ty dlouhodobě prosazované nápady ze strany zelených se můžou opět objevit někde na scéně a to jak u pana Mináře, tak u pana Hamáčka, což samozřejmě by bylo velmi, velmi dobré. Takže děkuju. Tak děkuju. Teď dostane slovo Lucia Zachariášová a připraví se Milan Macoun. Děkuju za slovo. Nevím, jestli už jsem slyšet. Zapnu si ještě video, pardon. Ano. Děkuju za slovo a zdravím všechny. No já bych se ráda vyjádřila nejenom v ČSSD, ale vzala to tak trošičku jako možná podle toho našeho vnitrostranického průzkumu, který jsme si dělali, s tím, že na prvním místě byli Piráti a STAN, kteří bohužel i třeba k mojí nevoli, protože tenhle scénář taky bych třeba považovala za velmi, velmi pozitivní, jsou už pasé. Pak nám vyšli lidé pro. U nich já se bohužel obávám, že nebudou schopni naplnit ty cíle, které si přece vzali. Jako pan Minář na začátku říkal, že do konce března chtějí získat 100 000 podpisů, v současné chvíli mají 26 000 a přijde mi, že možná přecenili síly, ale že to vlastně není něco, co prostě je pro ty letošní volby nějakým způsobem realistické. Zaznívá tady taky to, že bychom měli uvažovat stále o tom jít do těch voleb sami, což podle mě tomu nepřejou minimálně dvě věci. Jedna z nich je vlastně kondice strany zelených a to, jakého výsledku jsme sami v tuhle chvíli schopni dosáhnout. Ale druhá věc, a tím se vlastně plynule posouvám i k té ČSSD, je ta věc, že mám pocit, že v současné chvíli se vlastně na té české politické scéně vytváří takový étos těch koalic. Prostě Piráti se STANem se domluvili a všichni jim tleskají. Koalice Spolu, dokonce tři strany se taky domluvili. Konec konců Milion chvilek, které vyzývaly dlouhodobě strany k tomu, aby netříštily to politické spektrum a domluvili se na nějaké spolupráci.
A myslím si, že tohle je jeden z dalších pozitivních aspektů, který tady ještě nezazněl a který bude vnímán vlastně velmi dobře, pokud i my budeme schopni vytvořit koalici s ČSSD a netříštit opět ty síly, aby se opět neřeklo, Zelení mohli, ale zase nebyli schopni se domluvit. To mimochodem ve straně Zelených velmi rezonovalo a bývalo to velmi častým důvodem toho, jak vlastně nejsme schopni se domluvit s nikým. Tak pojďme se domlouvat, pojďme udělat ten kompromis s tím, že se domnívám, že vlastně dalším důvodem pro, který je takový jako ideologický, idealistický možná, je to, že je podle mě správně budovat nějakou koalici, nějaké hnutí sociálně, ekologicky spravedlivé. Samozřejmě, že ČSSD má obrovské problémy, spoustu z nich tady zaznělo a nemá smysl je znova a znova opakovat. Samozřejmě, že má problematické osobnosti, ale má i ty neproblematické osobnosti a s těmi já si přeju tady tuhle sociálně, ekonomickou spravedlnost bojovat. S tím, že si myslím, že v konečném důsledku to podpoří a pomůže i ČSSD se vymanit tady z těch kleští jejich současného vládního angažmá. A děkuju vám za pozornost. Tak, děkuju. Než dám slovo Milanovi, tak poprosím Milana Bendla, aby vylosoval akorát tentokrát už dvojici, protože se za 15 minut bude muset končit rozprava, tak prosím, teďka budeme odteď losovat jenom dvojice. A slovo má Milan Macoun. Tak dobrý den, já moc děkuju za slovo. Já bych chtěl zmínit v diskuzi jednu věc, která si myslím, že je problémem jako u nás. A mám na to třeba i zpětnou vazbu vlastně od potenciálních partnerů v těch koalicích. A to je to, že my vlastně k té spolupráci potenciální koaliční přistupujeme vždycky příliš jako pragmaticky a vypadá to jako, že ji chceme jenom na jedno použití. Jo? Například to, že do Středočeského kraje jsme teď kandidovali s TOP 09 a do sněmovny teď najednou vedeme vážnou diskuzi o tom, že budeme kandidovat s ČSSD, je vlastně pro ty naše potenciální partnery hrozně jako podle mýho názoru nečitelný. Nemá to žádnou vodící linku, dlouhodobou vizi a strategii. Já si myslím, že bychom tomu měli věnovat těmhletěm diskuzím větší prostor i mimo to předvolební období, že bychom měli formulovat tu naši koaliční pozici, aby byla čitelná navenek a budovat nějakou stabilnější koaliční spolupráci. Pokud teď aktuálně vidíme, že zhlížíme třeba k Pirátům a ke STANu a tam neslyšíme žádnou odezvu k té spolupráci, tak holce třeba obraťme na tu ČSSD, ale budujme to na základě té dlouhodobější vize. Jo, a v tomhle tom si myslím, že možná ty názory uvnitř naší strany jsou trošku jako roztříštěný a my bychom potřebovali nějaký stmelení, vlastně nějaký impuls, který podle mě může přijít jenom zhora, abychom se dovedli jako strana nějakým způsobem zešikovat, aby jsme byli na venek i pro ty partnery potenciálně vlastně čitelnější, kam ideově chceme směřovat. Děkuju za slovo a za pozornost. Tak děkuji. Než dám slovo Aleně, tak jenom myslím, že Milan potvrdí, že byl vylosovaným dalším Petr Sobotka a po něm Olga Ulrichová, protože tam ještě nejsou barvičky. Milane, slyšíme se? Omlouvám se, já jsem neměl zaplý mikrofon, je to přesně jak říkáš, byla vynosovaná další dvojice. Děkuju, tak v tom případě dávám a slovo. Dobrý den, slyšíme se. Já bych chtěla nejdřív začít tím, že řeknu něco o našich voličích, na který se tady hodně lidí přede mnou odvalávalo. Já se teda domnívám, že v celostátních volbách v podstatě nemáme vůbec žádný voliče. Proto mi přijde úplně zbytečný se jimi zaklínat a trvat na tom, že máme dělat to, co tahleta efemérní skupina po nás chce, protože tahleta skupina nestačí ani na to, aby jsme dostali minimální příspěvky na práci. Za celý ty roky, co já jsem ve straně, to už je asi 6 let, se to prakticky nezměnilo. Potýkáme se stále někde jako pod 0,5%, 1,5%.
a nevidím jakoukoliv změnu k lepšímu. To je jedna věc. Za druhý si myslím, že když jsme odpovídali na otázky té ankety někdy před Vánocema, ta situace vypadala docela jinak, než vypadá teď. A jako spolíhat na jakoukoliv spolupráci s Hnutím Mikuláše Mináře mi přijde něco jako svět fantazy. To je úplně věc, která umřela dřív, než se zrodila. A bylo slyšet i na Mikulášově projevu, že to je jak písnička od Tomáše Kluse, to prostě je úplně mimo mísu. Já bych byla strašně nerada, kdyby zelení byli s tímhletím spojováni, protože mi to přijde jako taková prostě politika bez politiky. Je to v podstatě jako takovej Babiš, který má ale jako natřený, tak jako ještě hezčejc pro lidi. Za třetí chci říct něco ke spolupráci s ČSSD. Já sociální demokracii považuji za starou stranu, která má bohužel jako velmi nepěknou pověst. Strašně se zpronevěřila vlastním ideálům a je mi to líto. Spolupráci s ní přesto považuji za možnou, dává mi obrovský ideologický smysl, dává mi smysl do budoucnosti. Pokud by se to podařilo, tak je to obrovská pomoc prostě pro sociálně udržitelnou společnost, která v době klimatické změny bude naprosto zásadní, protože pokud budeme jako stavět lepší zítřky na obírání chudých a těch nejchudších, tak skončíme něčím mnohem horším, než je Babiš. Já bych ráda, aby se naše spolupředsednictvo zabývalo absolutně prostě těma nejlepšíma podmínkama, který může vyjednat, a svoje síly napřelo hlavně tam a ne do budování nějakých efemérních nesmyslných svazků. K tomu, co já si představuju, že bych chtěla, aby socani se nám zavázali, že půjdou v každém případě do opozice. To je všechno, co od nich vlastně požaduju. Plus samozřejmě ty jména. Děkuju. Dobře, děkuji. A jelikož se vlastně blížíme ke konci, tak už nebudeme dál losovat, protože potřebujeme ještě čas pro návrhovou komisi, aby přednesla návrhy na usnesení, které jí došly. Takže teďka dávám slovo Petrovi Sobotkovi a připraví se Olga Ulrichová. Tak, dobrý den. Teďka jsem trošku bojoval s tím, jestli si zapnu audio nebo ne. Prosím, potvrď mě, Aničko, jestli jsem si zapnul, jestli jsem slyšet. Děkuju, kýváš moc pěkně, prima, děkuju. Já bych chtěl, vlastně protože nepatřím příliš nějakým top řečníkům a top figurám ve straně zelených, tak se na začátek jenom trošku letmo představit. Jsem člen strany zelených v Trutnově 16 let. Druhé volební období jsem v našem 30-tisícovém městě zastupitelem za stranu zelených. A jako takovej jsem čelil dvoum žalobám developerů, kdy jsem se snažil skončit drancování naší trutnovské krásné krajiny developery. A teďka bych tady chtěl mluvit hlavně jako člověk, který je, nebo člen strany zelených, který je členem Královéhradecké krajské organizace, protože určitě víte, že my jsme měli tu zkušenost spolupráce se socany vlastně do krajských voleb. A když bych chtěl mluvit o nějakém řeči výsledků, tak my jsme tušili, že ten náš strop je nějakých 10%, že pravděpodobně by to byl zázrak, kdyby jsme získali víc, což se mohlo zhmotnit do nějakých 4 až 5 mandátů. Vlastně získali jsme necelých 9%. Skutečně jsme získali 4 mandáty. Na druhou stranu je potřeba říct, že vlastně z těch 4 mandátů nebyl ani jeden zelený. Takže když to tak řeknu slovy inspektora Trachty ve filmu Rozpuštěný a vypuštěný, tak jsou lidé, kteří vláčí a orají a lidé, kteří sklízejí. A my, ačkoliv bych tak řekl, že před té předvolební kampaně jsme vložili víc než 50%, že jsme byli výrazně aktivnější než naši partneři, tak přesto jsme nezískali ani jeden mandát. Jo. Říkám to z toho důvodu, aby jsme si taky uvědomili nějaké plusy a mínusy se sociální demokracií. A vlastně další takovej zlehka mínus, který já vidím, je prostě nějakým způsobem se domluva s jejich těžkými váhami v úvozovkách, jsou prostě jejich osobnosti,
A nám se to potvrdilo v tom Královéhradeckém kraji, které nějaké jako zvyklosti a dojednané smlouvy příliš nedodržují. Jo? My jsme tam měli jednoho výrazného kandidáta, ačkoliv jsme si řekli, že vlastně nebudeme dělat osobní nějakou kampaň, že budeme dělat kampaň jako koalice, tak přesto on na to vůbec nedbal a prostě dělal si svoje a ve chvíli, kdy prostě ignoroval tohleto, tak samozřejmě i získal, překročil tu hranici, ačkoliv byl až nějakém 20. místě, protože je to výrazná osobnost a vystrčil třeba našeho Martina Zhanouska z volitelné pozice. Jo. Zároveň teda musím říct na druhou stranu, abych nebyl jenom negativní, že jsme získali vlastně i díky tomu jakousi finanční stabilitu a získali jsme nějaké peníze další do voleb. Jo, což může být, jo. Tak jako tak, já vnímám tohleto spojení buď teda Socani a nebo vlastně Mikuláš Minář a Pro lidi jako mezi peněženkou a srdcem. Jo. A měli bychom, když teda se rozhodneme, že půjdeme jít na peněženkou, to je sociální demokracii, tak si vyjednat tvrdě podmínky, které prostě nás nepoškodí. Jo. A to jsou volitelná místa, podíl na státním příspěvku a rozhodně ne s Babišem. Děkuji za pozornost a přeji krásný svět ostatním. Děkuji. Teď je na řadě Olga Ulrichová, vidím, že je připravená, tak máš slovo. Ano, jsem, děkuji. Ahoj, dobrý den, slyšíte mě? Díky, většina věcí už tady byla řečena, tak já nebudu dlouho zdržovat. Některé věci za mě řekl můj předřečník Petr Sobotka a já bych ještě chtěla, aby všichni, kteří se radujou z toho, že bychom z ČSSD mohli jít do voleb, tak aby si uvědomili, že i když samozřejmě nebudeme koalice, což by nás oslabovalo, ale budou to zelení na kandidátkách ČSSD, abychom si uvědomili a případně propočítali, kolik mandátů reálně vůbec můžeme dostat jako strana zelených. Protože pokud se přehoupneme někde přes těch 5%, tak musíme vědět, kolik těch mandátů lze reálně získat. A já se obávám, že většinou by se do sněmovny dostali nějaký lídři a ty by si asi jako vlastně náš silnější partner nechala ČSSD. V souvislosti s tím chci jenom upozornit, že ústavní soud by měl v úterý rozhodovat ohledně ústavní stížnosti na současnou podobu volebního zákona. A já jako právník jsem zvědavá, jestli ústavní soud skutečně přistoupí k nějakým změnám. Něco se říká v právnických kruzích, něco se říká v politických kruzích. Uvidíme, jak to ten ústavní soud uchopí a jestli se dočkáme nějaký změny nebo ne. Každopádně je asi všem jasný, že dneska nemůžeme zaujmout nějaký stanovisko ke spolupráci ať už s ČSSD nebo s Mikulášem Minářem. K Mikuláši Mináři chci říct, že třeba představil jako svoje, které by zřejmě postavil do voleb některé lidi, které my známe z Prahy 7. Takže pro mě třeba to úplně anonymní hnutí není a že bych nevěděla, co od nich můžu očekávat, ale je fakt, že nemají žádný program, takže tam mají jako velký rezervy. To je asi pro mě všechno. Jo, ještě chci říct, že zazněly tady argumenty, že sociální demokracie má za sebou velkou historii. Ano, to je pravda, ale podle mého názoru se lidi rozhodují ve volbách a reagují na tu situaci, která právě je. Takže že by sociální demokracii pomohlo, že je na scéně víc než 100 let a je to vlastně jedna z nejstarších stran, tak to si myslím, že nepomohlo. Děkuju. Děkuji a předtím, než uzavřeme rozpravu, tak bych poprosila návrhovou komisi, jestli by nepřednesla návrhy na usnesení, které jí došly. Jo, já za návrhovou komisi nám ještě tady teď něco lítá, tak ale pokusím se to přečíst co nejkomplexnější. Už je to v tom dokumentu, který je sdílený, opakovaně se objevil i v chatu. Tak, usnesení navržené předkladatelem, teda mám číst nebo ne, Aničko? No, asi nemusíš, to už jsme dostali předtím, takže... Jo.
Dobře, takže to tady je. Takže pozměňovací návrhy. Jeden pozměňovací návrh, který posílal Matěj Nárožný, Tereza Hýblová a Pavla Lukešová, byl stažen. Jedno nové usnesení navrhoval Jenda Perla a jeho text je následující. Sjezd se vyjadřuje podporu pro další jednání s ČSSD. Zároveň si trvá na tom, aby případné společné programové prohlášení obsahovalo záruku odstoupení od uhlí do roku 2030, odklad rozhodnutí o další stavbě jaderných reaktorů až po aktualizaci státní energetické koncepce, založené na obnovitelných zdrojích, jednoznačné odmítnutí kanálu Dunaj-Odra-Labe a koaliční smlouva obsahovala dohodu o nevstoupení do vlády s hnutím ANO. Zároveň si ukládá PSZ, aby dále jednala o kandidaturách členek a členů zelených se všemi demokratickými partnery a aby i nadále pracovala s variantou samostatné kandidatury zelených. K tomu tady Standa Černý poslal protinávrh, jehož text je následující. Sjezd strany zelených vyjadřuje podporu pro další jednání o společné kandidáce ČSSD, SZ a dalších nezávislých osobností a vyzývá předsednictvo strany zelených k vyvinutí co největšího tlaku na prosazení dlouhodobého programu strany zelených. Tady k tomu je i odůvodnění. Důvěřujeme v tomto předsednictvu, že dojedná co nejlepší podmínky pro prosazení programu. Tak. Pak je tady nové usnesení od Tomáše Andrleho. Jehož text je: nepřekročitelnou podmínkou společné kandidatury s ČSSD, případně s dalšími politickými subjekty, se musí stát závazek všech politických partnerů sdružených ve volebním subjektu pro volby do Poslanecké sněmovny 2021 a to nevyjednávat o vstupu do vlády ČR, jejíž součástí by se stalo hnutí ANO. Odůvodnění další, tak si ho prosím přečtěte. Tak, další nové usnesení poslal Tomáš Pasterný, jehož text je následující. Sjezd strany zelených ukládá vyjednávacímu týmu pro volby do Poslanecké sněmovny ČR jako jednu z podmínek pro spolupráci v rámci nějakého uskupení. Předem deklarované odmítnutí povolební spolupráce tohoto uskupení s nedemokratickými a populistickými stranami. KSČM, ANO a SPD, ať už ve formě koalice nebo podpory. A poslední nové usnesení, o které vím, že došlo, tak je Jiří Čejka a tam je to, ten text je následující. Sjezd strany zelených bere na vědomí usnesení Krajské konference Středočeského kraje ve znění. Krajská konference strany zelených Středočeského kraje vyzývá předsednictvo strany zelených, aby do sněmovních voleb vedle varianty postupu ve spolupráci s koalicí Piráti STAN nebo s ČSSD připravovalo rovněž variantu samostatné kandidátky, a to zejména co se volebního programu týče. Tak. A poslední návrh usnesení, který zatím dorazil, tak je od Petra Kutílka a jeho text je následující. Sjezd strany zelených ukládá předsednictvu, je to víc lidí, Petr Kutílek, Pavla Brady, René Šmotek, Pavel Kadlec, Karina Richtrová a tady ještě jednou přečtu ten text usnesení. Sjezd strany zelených ukládá předsednictvu pokračovat v jednáních současného autoritářského stylu vládnutí a posílení liberálně demokratického právního státu v České republice a aby podalo zprávu o výsledcích těchto jednání Republikové radě do 15. dubna 2021. Tak. A ještě přišel text od návrh usnesení od Ondřeje Mirovského, jehož text je následující. Sjezd nepodporuje samostatnou kandidaturu strany zelených ve volbách do Poslanecké sněmovny ČR v roce 2021. Tak víc toho zatím nedorazilo. Za návrhovou komisi budeme budeme i nadále zpracovávat, objeví se to v tom dokumentu. Díky. Děkuji. Teď bych ukončila rozpravu a předala slovo Magdě a Michalovi pro závěrečné slovo. Děkuji, já začnu a potom mě Magda doplní. Já bych to vzal asi trošku ze široka a nebudu úplně asi reagovat na všechny jednotlivé otázky, ale možná na celou tu věc, která mi z toho přijde vlastně nejdůležitější. A
Já jsem naprosto přesvědčen, že jedním z důvodů, proč mnozí z nás cítí velké vyhoření, apatii nebo nedostatek energie práce ve straně a vůbec práce v politice, je to, že nemáme možnost věci na celostátní úrovni zásadně měnit. Myslím si, že absence toho, abychom mohli věci měnit, je ten základní důvod vyhoření nebo vůbec nechutí věnovat se celostátní politice. A je asi pochopitelné, že pokud prostě píšeme roky tiskové zprávy a facebookové statusy a nějaké programové dokumenty, ale reálně se to na politice České republiky neprojevuje, tak ta ochota to dál postupovat je velmi malá. A myslím si, že všichni vy, co jste v komunální politice a máte nějakou možnost něco měnit, zejména pokud jste třeba na pozici starostů, starosta členů městských obecních rad, tak ten pocit znáte velmi dobře, protože víte, že když se vám něco podaří, něco změnit, něco udělat pro lidi, něco připravit, tak to je přesně ten pocit, kvůli kterému tu politiku děláte. A je jasné, že je tam 10 neúspěchů na jeden úspěch, na jednu věc, která se povede. Zná to i Petr Orel ze Senátu, byť samozřejmě taky tam prostě ne vždycky se podaří ty naše zelené priority prosadit, ale každá drobnost, která se podaří prosadit, tak se najednou počítá. Případně to znají i ti, kteří máme například nějaký kontakt s evropskou politikou, s frakcí Evropském parlamentu. To jsou všechno věci, které prostě člověka strašně nabíjí, strašně posouvají dopředu. A já osobně říkám, že po 10 letech ve straně už jako nechci další 4 roky s tímhletím fungovat. Není to pro mě příliš zajímavé a proto chci udělat všechno pro to, abychom měli možnost politiku na celostátní úrovni měnit a abychom se dostali do sněmovny. Já věnuju práci pro zelené vlastně všechen svůj čas. Je pouze jediná věc, které dělím svůj čas, je péče o naši dceru. Zbytek věnuju straně zelených a ještě si nejsem jistý, zda to je vyvážené, tady tenhle ten poměr. A myslím si, že to samozřejmě nejde dělat dlouhodobě v takové pozici na amatérské a dobrovolnické bázi. A proto bych chtěl říct, že udělám všechno pro to, abychom v jednání za sociální demokracii vyjednali podmínky, za které se nebudeme moci stydět, které nás dostanou do té sněmovny dostatečné množství, ne počtu jednoho nebo dvou mandátů, a které nám zároveň zaručí, že budeme naplňovat to, co od nás lidé očekávají. Já proto udělám všechno, slibuju, myslím si, že i ten dosavadní průběh je tomu nějakým způsobem směřuje. Je jasné, že to nebude jednoduché, že to nebude... Tam bude ještě hodně překážek, ale jak jsem to říkal, chceme si to odpracovat. Chci mít možnost jako zelený ovlivňovat zelenou politiku v akci, abyste to měli i vy, protože samozřejmě ta páka být ve sněmovně je potom obrovská a musí se na tom podílet velké množství lidí. A já chci zároveň, abyste těmi podmínkami, které vyjednáme, jste se dokázali stotožnit, abyste mohli říct ano, tohle nám dává smysl, anebo minimálně, pokud nebudete úplně spokojeni, řekli dobře, dám tomu šanci, nebudu se toho třeba účastnit, ale pojďme se tohleto vyzkoušet. Myslím si, že tak blízko působení ve sněmovně jsme nebyli od toho roku 2010, kdy jsme ze sněmovny vypadli, to znamená 11 let a myslím, že je nejvyšší čas, abychom se do sněmovny vrátili a proto bych vás chtěl za sebe osobně poprosit, abyste tu variantu podpořili minimálně v tom, že budete nám říkat, jak máme vyjednávat, co bychom měli podle vás na to zaměřit tu pozornost a potom dáte možnost reálně zhodnotit, jestli se nám to povedlo a jestli je tohle věc, kterou se můžete ztotožnit. Děkuju. Tak, já bych jenom poprosila o časomíru, abych věděla, kolik mám času a chtěla jsem Michalovi poděkovat a doplnit ho vlastně jenom v několika drobnostech. Jednak, aby tady nezůstaly nezodpovězené jednotlivé otázky, které padly, tak já bych chtěla jenom odpovědět na to, že si myslím, že pro Piráty, a to na to se ptal Martin Bažant, už jsme vlastně v této chvíli konkurenci, kterou nechtějí a proto nebudou podporovat žádnou formu spolupráce, takže si nemyslím, že je to ani kvůli procentům, ani kvůli ideologii, je to prostě politické rozhodnutí. Matěj Michal Žaludek se ptal, co budeme dělat, pokud nakonec odmítneme současné varianty. Já si myslím, že jako politická strana budeme dělat to jediné, co dělat můžeme, a to znamená, že pokud nám nezbyde jiná varianta, tak budeme kandidovat sami. Na druhou stranu, já tady sama za sebe zodpovědně říkám, že já udělám všechno pro to, abychom naplnili ty preference, které jste měli jak vy členové strany, tak vlastně naši voliči
protože to je to, proč jsme ty preference dělali, chceme se jimi řídit a je vlastně v této chvíli irelevantní, co jednotliví členové PSZ preferují nebo nepreferují, protože důležité je, přesně jak říkal Michal, si je odpracovat. Zároveň bych velmi nepodceňovala to, že tady vlastně zakládáme ty naše rozhodnutí na našich voličích, protože nesouhlasila bych s tím, že voliči jsou neexistující skupina lidí. Pokud by to tak bylo, tak bychom my jako strana byli zcela irelevantní, protože pokud nikoho nezastupujeme, tak v té chvíli v tom veřejném prostoru nemáme žádné místo. Ale já si myslím, že to tak není, že my stále svoje voliče máme a naším úkolem je teď ukázat, že je stále zastupujeme a že to, co děláme, je ve prospěch nejenom nás jako politické strany, ale hlavně ve prospěch lidí, kterým záleží na stejných hodnotách jako nám. My vám moc děkujeme za všechny ty podněty, které jste nám dneska dali. Já jsem si je všechny zapsala do svých poznámek. Poslední prosbu, kterou bych měla na delegáty, ta spočívá v tom, abyste nám říkali ty svoje preference, ale abyste nás příliš nesvazovali v těch usneseních, protože naším cílem skutečně je vyjednat ty nejlepší podmínky pro stranu Zelených. Děkuji. Tak děkuji za závěrečná slova. Já bych ráda ukončila tento bod. Díky za plodnou diskuzi a ráda bych vyhlásila necelou 20-minutovou pauzu do 15.50. Takže se tady sejdeme za kolik 20? Za 14 minut. A prosím, pokud můžete.